Ahoj, vítám vás u dalšího rozkecána, klasický týdenní podcast a úder na dvojce Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a hned na úvod, nebudem na nic čekat, jo? Takzvaně hashtag nečekáme. Ale, Vilko, já bych se potřebuji vrátit k jedné situaci, jo, totiž. Protože my hned řekneme, jaký jako jsou témata, ale ještě předtím, než se k tomu dostaneme, tak já bych si rád vzpomněl na zápas Chelsea s Liverpoolem. Finále ligového poháru. Ano. Byl to jakože za mě fakt jeden z nejlepších zápasů, který skončil 0-0. No počkej, ještě se tě neptám, já se dostanu. Aha, tam, neboj. Okay. Zápas to byl výborný, o tom žádná. To nikdo z nás nepochybuje. Ale, o co šlo? Tak kopali se pokutový kopy. A Vilko koukal na penalty, jako správnej fanoušek fotbalu a člen fotbal netradičně, tak byl samozřejmě na špičkách a koukal na fotbal, ale nevím po jaký penalty, já myslím, že 10, 11 a Vilko potom je nějaký 9. penalty, prostě lívnul a odešel. A víte proč? Šel za nějakou dámou, aby tady bylo jasno. Takže Vilko prostě se zbalil půlce penalt, kde úplně o všechno odešel a prostě úplně myslel to, jak Kepaové přestřelí bránu. Takže jako, víš, nemohl napsat, že hele, už jsem na cestě, ale ve skutečnosti nebejt na cestě a počkat, až se dokopou penalty. Vilko prostě takhle, a nejde tady o mě, jo, nejde o to, že já jsem se na ty penalty musel koukat sám a už jsem se s nikým nemohl volat přitom, ale jde hlavně o Chelsea, která vlastně díky tomu prohrála, nebo kvůli tomu. Takže jestli fanoušci Chelsea chtějí někoho takzvaně blamenout, tak hashtag Vilko za to může. Já prechádzam rovno do protiofenzívy. Teraz citujem, áno, z jednej nemenovanej knihy. Áno. Najväčší problém diamantového rozostavenia je v tom, že vám chýba šírka hřiště. Na hřišti máte pouze střední záložníky, takže chybí klasická krídla. Čím jste ochuzení o individuálne, šikovne a rýchle typy hráčů, ako je napríklad, a teraz menujeme, Ronaldo, Hazard, Bale, Neymar, Robben, Alexis Sanchez, alebo Anthony Martial. Ale on je rychlej, vole. Už ne tolik. Ale s míčem je rychlej, kámo, reálně. A tohle jsem měl napsaný v knižce o Mourinhovi? Ano, toto je citát z knihy Pohled do hlavy Joseho Mourinha od Práža. No a od Práža. Lukáš. No a není to pravda? Nevím, ale přišlo mi to extrémně vtipné. Šikovné no, a rychlé typy hráčů. Šikovné tak a jako, rychlé typy. No takhle, hele, pojďme si uvíct fakta na pravou míru. Jo. Rychlej je Martial a šikovnej taky. To, že to nepoužívá, to je druhá věc. Ale už ve své kariéře několikrát dokázal, že je jak rychlej, tak šikovnej. Kdybych tam řekl, že maká, to je jiná. To bych se trochu seknul, ale takhle podle mě jako nemám Prážovi co vytknout. Výborná práce. Ale s odstupem času je to extrémně vtipné. A s odstupem času. Jo, je to extrémně vtipné. Souhlasím. Mm-hmm. Takže poďme na témy, máme tu opäť nejakých 10 tém, s tým, že na konci máme opäť už takú našu, nazvem to stálicu, ktorú budeme iba robiť druhýkrát v živote, takzvaná rubrika Hlas lidu, jo, takže yes. Máme tam aj Hlas lidu, priznám sa, mám tam svojich favoritov hrozné bomby. Hlas lidu je veľká paráda, Hlas lidu je moja obľúbená rubrika, poďme na to, takže Juventus opäť končí v 8. finále Ligy majstrov, práve na túto tému máme Hlas lidu. Ďalej, boj o titul v Premier League graduje, ďalej tu máme nejaké opäť Ligu majstrov a zápas Atleti versus United, ďalej štadión Camp Nou sa premenúva, PSG, Chelsea, Vinicius a potom tu máme aj Origiho, ktorý možno pôjde do AC Milano a tiež Gavi možno do Liverpoolu, takže nejaké aj špekulácie. Začneme teda rovno prvou témou a Luky, to je tvoja téma. Už to otevírám. Juventus opět končí v osmi finále Ligy mistrů. Stejně jako v loňské sezóně a stejně jako před dvěma lety, kdy byl jejich hlavní problém Ronaldo. Samozřejmě myslím oba roky. I letos Juventus končí hned v prvním kole vyřazovací fáze Ligy mistrů. Juventus ve Španělsku uhrál remízu 1-1 a doufal, že doma strhne dvojzápas na svou stranu. Místo toho ale přišlo velké selhání.
Myslím, že jsme 75 minut hráli dobře, zmínil trenér Allegri po zápase. Ve druhém poločase se Villarreal rozhodl bránit v bloku, měl jednu šanci a využil ji. Fotbal je občas takový, jediná epizoda může všechno změnit. V prvním poločase jsme měli dobré šance a ve druhém už méně, protože Villarreal začal bránit v 11 a chtěl to dotáhnout do prodloužení. Nakonec vyhráli 3-0, to je můj dodatek, ne Allegriho. No, tak já jsem koukal, hele, víš, kdy já jsem to, kámo, zapnul? No. Já jsem to zapl v momentě, kdy byla penalta, kdy kopal penaltu. Já jsem to fakt nevěděl. Já jsem prostě došel domů, že my jsme měli hrát manažera, že jo? Mm-hmm. A já jsem byl akorát kámošku doprovodit na hlavák. No a dojdu domů a nevím, koliká ta byla minuta, ale prostě akorát, že kopala se, prostě jsem to fakt zapl jsem tele a hned se kopala penalta. A já úplně, OK, tak já jsem byl samozřejmě rád, že jo, kluci z VR jsou moji oblíbenci. Vůbec není o tom, že jsem chtěl, aby Juventus prohrál. A byl jsem samozřejmě rád, potom přišel druhý gól, třetí gól, krásná práce. A já jsem byl více než spokojený a překvapení to pro mě ani nebylo. Mm-hmm. Já jsem ten zápas nepozeral, ale já jsem si pozeral zo střihy, popravde. Mm-hmm. A fakt můžem povedať, že ty šance, které mal Juventus hlavně v prvom polčase, boli fakt brutálne, že to sa jednoducho musí premieňať. A vlastne aj v druhom polčase mali tiež ešte nejakú jednu takú alebo dve príležitosti, pardon. A potom zbytočná penalta Ruganiho, to bolo úplne akože zbytočný zákrok. A co vôbec udial? Ja som to nevidel ani totiž. Podko hráča, kopito, zbytočne, úplne zbytočná penalta. Podko hráča, penalta, už to potom bolo rozhodnuté, ale fakt akože Juventus hrá lepšie, no a tak musíš premeniť šance, hej, tam proste nie je o čo mal. Vlahovič tam mal šance, Morata mal šance, čiže asi toľko, ale na druhej strane nás to asi neprekvapuje, pretože Juventus síce išiel s formou nahor v sérii A, vyhrávajú, ešte sa zapoja možno aj do boja o titul s formou tímov ako AC-čko, Neapol, Inter, nám je to asi každému, že také jasné, povedal by som. Ale v Lige majstrov na to jednoducho nemajú a proste tam vidíme, že ten tým je stále v prestavbe a že to ešte nejako bude dlho trvať. S Villarrealom možno mali postúpiť, ale na druhej strane, ja som práve dneska robil video pre Fortunu a hovoril som 7 dôvodov, prečo akože vypadli, a jeden z dôvodov bolo ten, že jednoducho tie problémy Juventusu siahajú niekde ďaleko. A ďalší dôvod bol aj ten, že jednoducho, ja si osobne myslím, že keby Juventus hral s týmom, kde by bol možno outsider, alebo kde by nemusel on tvoriť, tak by im to segelo viacej. Ako ja viem, že si dokázali proti Villarrealu šance akože vytvoriť, len ich nepremenili. Ale myslím si, že ten status outsidera v momentálnej situácii Juventusu s tým spojením Allegri, defenzívny futbal, pragmatický futbal, by im jednoducho segelo viacej. Ako keď oni anebo by vypadli tak jako tak, ale nikdo by to neřešil. Presne tak. Ale bylo by to třeba o gol, o dva. Presne. Že keby mali možno nejakú v Chelsea, viem, že by dostať nemohli, ale vieme, že oni v skupine Chelsea dokázali poraziť, myslím, rozdielom triedy. Hej? Viem, že teraz nemohli dostať. Ale keby mali nejakého takého supera, tak buď by sa to až tak neriešilo, ale by sa vlastne skonštatovalo, že Juventus nemá na tú európsku top úroveň zatiaľ, aj keď urobili dobré nákupy, ale potom keď to je vlastne s Villarrealom, tak tam proste, to je iba Villarreal, hej, je to iba Villarreal. Tak ako když sa podíváš, oni s kým vypadli v posledných 3 letech, tak je to Villarreal, Porto a Lyon. Mm-hmm. A to je ako ten alarm. Jo, to je ten alarm. Ale vravím, ja si sobne, keby to bol silnejší super, tak v tejto situácii, ktorá je práve teraz, nie minule, tak minule to bolo niečo iné. Hej, tam bol proste Ronaldo, ten tým bol podľa mňa, nechopujem sa povedať, že lepší, ale no akože viac som im veril. Ale v tejto situácii, keby mali silnejšieho súpera, poviem, ty vole, tak radšej nech sú outsideri, nech bránia nejaký protiútok, Vlahovič, niečo. A keď vypadnú, tak to nikto nebude riešiť. Tak podľa mňa najhoršia možná kombinácia, aká sa len dala stretnúť. Takže asi toľko k tomu Villarrealu. No a máme tam dvoch zaujímavých súperov v 8 finále, Benfica a Villarreal. A to sú takí, že Ve štvrťfinále. A to sú takí, že dosť priechodní súperi. No a som vedavý, koho dostanú. Dúfam, že nedostanú obaja seba. No to jo, no. Nechtiel bych, aby bol jeden z nich v semifinále. Samozrejme, pokud si to vybojujú s niekým silným, tak jo, ale no. Ale dúfam, že nespolu, no. No práve, lebo by sme vlastne mali opäť jedného papírovo slabého súpera už v semifinále a to by nás až tak nemuselo baviť. Souhlas. A
Já doufám, že tohle vyjde před losem. Nebo vlastně los je zítra, viď? Nie, los je zajtra o, myslím, o 12. nášho času. Toto vyšlo o 5. A budeš koukat na ten los? Jo, budem, lebo budem o tom robiť aj video, takže budem aj pozerať. Kámo, a nedáme krátkej stream z toho losu? Ja som doma, víš, takže ja som ako free a budu stříhať video. A ja budem doma, lebo zajtra mám voľno v práci, mám vybraté. Lebo idem ráno k lekárovi. Jo, tak to stíham. Tak môžem tam ťuknúť rýchlej stream. Je to, jak sa nelosuje dlouho ani, ne? Nie, to bude kámo za 20 minút vylosované. No a môžem tam dát nejaký joky a třeba dopadne City Bayern. To môžem hypovať tam. Jo, jo, jo. A vlastne bude sa losovať aj semifinále a finále mimochodom už. OK. Takže to bude zaujímavejšie. Jo, jo, jo. No tak jo, tak dáme stream, sme dlho nestreamovali. A na čtvrtfinále Ligy mistrů už budeme i streamovať pravdepodobne ty zápasy. Určite. Sice Villarreal a Benfica nám veľmi neprospeli. No, to ne. Pre naše streamy, pretože vieme, že keď je nejaký veľký zápas, tak máme tam 1000-1200 ľudí, ale tie menšie zápasy predsa len tam je vždycky jeden tábor fanúšikov. Nemáme hosty. Nemáme hosťov a ďalšia vec je tá, že vlastne máme tam potom iba jeden tábor fanúšikov, dá sa povedať. Lebo tak, keď máme nejaký veľký zápas, alebo taký, že všeobecne veľký zápas, tak prídu aj nefanúšikovia. Ale keď je zápas, bude zápas, Bayern Villarreal, no ako, kto tam príde z Villarrealu? No tak to ani streamovať nebudú. No presne, to ani nebudeme streamovať, to radšej pokecáme, len tak a... Takže tak, no. Takže to bol zápas Juventusu. Yes, na inom poslední vec k Juventusu pozdravujem Gigio Buffona a DNA, ktorý odešlo s Ronaldem. Myslím, že DNA ešte padne dosť v ankete Hlas Lidu. Tam to je proste jedna báseň. Já jenom jsem chtěl tak připomenout a pozdravit našeho rodinného kamaráda Gigiho. Jo, je to tak. Boj o titul v Premier League graduje. Futbalisti Liverpoolu zvíťazili v dohrávke 27. kola anglickej najvyššej súťaže na ihrisku londýnskeho Arsenalu 2-0 a v tabulke Premier League sa priblížili k vedúcemu Manchesteru City na rozdiel jediného bodu. Stále by som bol radšej v pozícii Manchesteru City. Sú vpredu, stále majú bodový náskok. My ich musíme neustále doťahovať. Pozitívne však je, že sme v boji o titul. Ako tým sa musíme sústrediť na to, čo robíme a získať čo najviac bodov, povedal obranca Liverpoolu Andy Robertson. Liverpool sa najbližšie po reprezentačnej prestávke predstaví doma v pozícii favorita proti zachraňujúcemu sa Watfordu. Zápas je na programe 2. apríla. O 8 dní neskôr zase absolvuje priamy súboj o prvé miesto tabulky proti Manchesteru City. Arsenal vtedy prehral po 5 predchádzajúcich triumfoch a v neúplnej tabulke Premier League mu patrí 4. miesto. Arsenal 4. miesto, stále majú tam pohodlný náskok, stále majú nejaké dohrávky a teď stále si asi myslím, aspoň ja teda už, že to proste Arsenal dá. Je to hodne pravdepodobný za týhle situácie. Tak ako reálne ohroziť, kdo je môže ohroziť teďka? Jako je to Tottenham, ktorý ty výkony má nevyrovnaný, a je to United, ktorý sú jako tragický proste. A to jsme říkali v tom, nebo já jsem to říkal v tom podcastu o Arsenálu, že prostě tyhle United jsou extrémně tragický a že jako nebejt před nima je prostě jakože, víš, jakože oslovat to, že seš, dejme tomu někde na, že seš třeba bod za United, tak to prostě nejsou současný United toho jako hodný, že vem si, že my je v každý týden kritizujeme, oni furt non-stop ztrácí, furt jsou tragický. A furt byli na tom čtvrtém místě, teďka už teda spadli, myslím, jsou pátý, šestý a jako nevím, co by se muselo změnit, aby se tam United vrátili, no to prostě, to by fakt, hele, za mě jediný, jak se tam United můžou vrátit, tak bude to, že Arsenal by začal brutálně ztrácet a budou prostě tragický. Mhm. To je za mě jediná cesta a to stejný u Tottenhamu, protože oni všichni budou ztrácet, ale Arsenal to má teďka fakt dobře rozjetý. Jasně, s Liverpoolem prohráli, ale ani nikdo nečekal, že vyhrajou nebo že udělají nějaký body, takže pro Arsenal hodně pozitivní a za mě taky mají teďka nakročeno blízko do Ligy mistrů, já se podívám ještě na tabulku, jak to tam úplně vypadá. Teraz oni vlastně United se z víkendně hrá a Arsenal má zápas s Aston Villou, taký dodatok, že vlastně tam teraz bude nějaká dohrávka. Jako zatím má Arsenal jenom jeden bod náskok na United. Ale dva zápasy k dobru, takže z jednoho bodu to může být 7, úplně v klidu. Jo, a 7 už je hodně. Sedm už je fakt hodně, no. Hele, bude záležet, jak to dopadne zápas s Aston Villou, potom koukám, že hned tady, jako takhle, Tottenham, no, na Tottenham mají 3 body, no.
ale jenom je zápas k dobru. No. Hele, je to tam vyrovnaný, West Ham má zase taky jenom o dva body míň jak United. Ale West Hamu asi to... nikdo už neverí. No asi ne, ale tak jako věříš, vole, zase, no, hele, nevím, taky jako úplně jim jako nevěřím, na druhou stranu prostě tam nikdo není úplně nějak v topu, ale asi kdybych, takhle, kdybych si měl teďka vsadit, tak to bude už na Arsenal, protože přece jenom je 29. pro Arsenal 27. kolo a jsou fakt vysoko, takže to jo, určitě. Teďka je podle mě na místě říct, že jsou blízko a podle mě i kdyby se do té top 4 nedostali, tak tahle sezóna pro ně bude úspěšná. Určitě, už je to pozitivné. Samozřejmě oni vždycky můžou Arsenal skončit a keď se pozrieme na tabulku, je to tam stále nabité. Je to tam stále nabité, jak se na to pozrieme, oni můžou skončit reálně stále u 8. Je tam priestor. Jo, na to. Ale to se nestane. Je tam priestor, zřejmě se to nestane. Kdyby skončili u 8, asi by tam byla kritika, že asi je pro nich nějako morálně a psychicky bylo lepší skončit co nejvyššie. Jo, ale už určitě. Asi takýto progres, aký teraz zaznamenajú a že sú tam po 27 kolách je podľa mňa veľmi, veľmi, veľmi pozitívne. Keby tam boli po 10, nikto nerieši. Po 15 nikto nerieši. Ale už sa blíži záver sezóny a môžeme badať, že jednoducho sú tam, bojujú o to a to je určite pozitívny náznak a vlastne nejaká zlepšená koncepcia, hra, tvár, Arsenal proste ide nahor. A ja som to fakt nečakal, že to bude už v tejto sezóne. Fakt som to nečakal, že tí mladí, kluci, akože Smith Rowe, Saka, Odegaard, že to takto budú ťahať. Akože fakt brutál. A ešte im odišiel Aubameyang, hej, ktorý dobre, možno nemal nejaký ideálny minulý rok, ale stále to bol Aubameyang, ich najlepší strelec, hráč. A ešte on im odišiel v behom sezóny a proste oni idú bomby. Nekúpili dokonca útočníka, čo som považoval za veľmi chybný ťah. A stále idú bomby, takže za mňa veľké prekvapenie, ale môže to dopadnúť stále nejakou malou katastrofou a nejakým prepadákom 8. miestom. Ale ja dúfam, že tú Európu Arsenal dá. Ja práve by som radšej Európsku ligu, ale... ale... Jako jasný, že bych tam radši viděl United, to je asi úplně přirozený, jako každý fanoušek svýho týmu by tam chtěl vidět svůj tým, ale momentálně prostě je Arsenal na tom velmi dobře a tu výchozí pozici, nejde jenom o to, jakou mají oni výchozí pozici, ale zároveň i s přihlédnutím na to, jak jsou na tom ostatní týmy. To není, jakože Arsenal hraje dobře, ale není nějak jakože suverénní, že by byl úplně dokonalý, ale vzhledem k tomu, jak v prdeli je United a Tottenham, tak prostě ta šance, že se tam nakonec dostanou, je fakt dost velká. No. Ako porovnávat jako momentální Arsenal, United, Tottenham s tím zvyškom, ale opravdu s těmi prvými dvoma týmami, Chelsea je nějaký taký prechod mezi jedným a druhým, je úplně nereálný. A ty nejenom, že ty týmy jsou zlé, alebo něco, ale jednoducho ten level Liverpool City někde úplně jinde. Potom je, jako je Liverpool City, velká medzera, je Chelsea, velmi velká medzera a potom jsou právě tyto týmy. Hej, čiže vlastně. Tam to ťažko typovať, že kto, ako zatiaľ favorit Arsenal. Mimochodom, môže byť taký výpovedný, ešte celkom by som povedal, aj program, ktorý majú. Vlastne United už vypadli z Ligy majstrov, takže vlastne nehrajú už žiadnu súťaž. Arsenal má teraz cez víkend Aston Villa, Crystal Palace, Brighton, Southampton, Chelsea, United, West Ham, Leeds, Newcastle, Everton. No a United má Leicester, Everton, Norwich, Liverpool, Arsenal, Brentford, Brighton, Chelsea a Crystal Palace. Ten zápas prostě United Arsenal může být hodně klíčový, no. Může. To teoreticky může rozhodovat prostě, no. No, stále tam má Arsenal Chelsea, ale Chelsea má United, hej. Stále je tam nějaký Everton a United mají Everton, stále je tam Crystal Palace a United mají Crystal Palace. Je to také, že dost podobné. United mají Brighton, Arsenal má Brighton. Arsenal má Newcastle, United už nemá Newcastle, pardon. Jedný aj druhý, ale majú, myslím, Brentford. Nie, oni Brentford. Ale jednoducho, tí veľkí súperi tam ešte sú na oboch stranách. Oba tými majú Everton, my máme Everton skoro, čo je možno dobré, pretože Everton je brutálne slabý. Arsenal má Everton až na konci, posledné kolo. Kto vie, možno Everton už zostupí vtedy, alebo bude bojovať o záchranu, môžu byť nahypovaní, môžu mať lepšie výkony. To isté Newcastle, ťažko povedať, ako budú bojovať. Ale ten los je taký, povedal by som, že celkom vyrovnaný. Jo, souhlasím, je to vyrovnaný. Celkom vyrovnaný. Možno United má o jeden zápas ťažší viacej, pretože United majú ešte Liverpool a Chelsea a Arsenal. To sú zase tri ťažké zápasy z kategórie najťažšie. Arsenal má iba Chelsea, práve ten United. A potom je tam West Ham, no a tak to nerátame k tej top 6 veľkej, áno. Takže program vyrovnaný, bodový náskok jednoznačne, teda... v prospech Arsenálu.
ale bude to zaujímavé ešte, bude to zaujímavé. Určite, určite, akože 100% to bude zaujímavé. No. Mm, a aj boj o titul, samozrejme, od toho sme vlastne odbočili, bavili sme sa o top 4, aj boj o titul bude extrémne zaujímavý. Vidíme, jo, že City naposledy zaváhalo so Southamptonom, toto bol Crystal Palace von, zaváhali, no a aktuálne je to iba obod. Je to iba obod a forma proste hrá v prospech Liverpoolu. Je to tak, no. Forma hrá v prospech Liverpoolu. A zároveň i ten příchod Diaze je dost jako klíčový, protože mají prostě širší kádr, ne že širší kádr než City, ale mají širší kádr než Liverpoolu předtím, než tam přišel Diaz. A kvalitnější ofenzíva. Přesně tak, mají možnost rotovat, mají možnost nechat odpočinout nějaký hráče a to, co jsme všichni očekávali, že Liverpool bude ztrácet v lednu, tak se nedělo, nebo leden, únor, kdy odjel Mané se Salahem, oni ty zápasy zvládli, ani jednou a nakonec tam byly iba 3 zápasy, na kterých vlastně Salah nebyl, to je dost ten povedať. 3 ligové zápasy, myslím. Lebo tam bol nejaký Carabao, niečo, a my sme už v úvode teda špekulovali, že vlastne Salah, Mané budú musieť odcestovať už skôr do tej Afriky a nakoniec tam boli tie odklady a oni vlastne odcestovali na tú úplne poslednú chvíľu. Hej, čiže aj to je ten nejaký ďalší dôvod, prečo nestrácali. My sme rozoberali, že by mohli vlastne na Boxing Day odísť, alebo 2 dni po Boxing Day sa hovorilo, že by už tam nemuseli v tom Liverpoole byť, čiže opäť nejaké zápasy naviac. A nakoniec fakt to v lige vyšlo, myslím, na 3 zápasy, čo chýbali. A to tam boli vlastne najdlhšiu možnú dobu, pretože obaja boli vo finále. Hej, takže yes, Liverpool to zvládol. No a uvidíme, ja sa na to extrémne teším. Keby si máš sadiť Liverpool City? Já si vsadím na City. Za mě asi věřím víc jim. No. Mm. Jako momentálně má Liverpool větší nebo lepší formu. Určitě. Ale takhle, v Lize mistrů bych si vsadil zase na Liverpool. Ale já tak nějak věřím, že jako bude to podle mě vyrovnaný do posledního kola. Ale jo, to určitě já bych se kámo ani nedivil, kdyby to takhle skončilo, kdyby ani jeden už nezaváhal do konce ligy. Mají vzájemný zápas ještě, pozor. Mají vzájemný zápas, jo. Vzájemný zápas, kámo, nejaké 34. kolo, 33. Kámo, nie? Začíná dokonca, party. Dokonca 2.4. končí reprepauza a 10.4. hneď ďalší zápas. City-Liverpool. Takže 31. kolo. Hustý. No, hele, asi spíš bych si vsadil v té ligové soutěži na City. Za mě City jsou konzistentnější. Ale pro Liverpoolu prostě mluví teďka ta forma, ale kdybych prostě, dejme tomu, že si mám vsadit, jako takhle, nevím, ale kdybych si musel teďka vsadit, tak dám to spíš na City. Ale pozerám, že aj program, hra skôr pre City. Jo, tak na to jsem vůbec nekoukal, na program ani jaký maj, no. Můžeme si jmenovat City: Burnley, Liverpool, Wolves, Brighton, Watford, Leeds, Newcastle, West Ham, Aston Villa. A kdežto Liverpool má program Watford, Liverpool, Aston Villa, United, Everton, Newcastle, Tottenham, Southampton a Wolves, poslední zápas. Oni tam mají ten Tottenham a ten bude nepříjemný. A to Wolves taky. Ale tak si ty mají taky Wolves. Ale ten Tottenham bude nepříjemný, no, ty vole. A já nechcem nic rozprávat jakože na United, ale United prostě jsou z kategorie silnějších superů. Vím, no, že Liverpool bude favorit. Ale oni nevyhrajou prostě s Liverpoolem. No, nevím. Ale vždycky to tým prostě kedy... Já bych byl hrozně rád, ale upřímně. Jasné, oni sú outsider do toho zápasu. Vlastne všetci tí, proti ktorým Liverpool ide hrať ten zápas, tak tam idú ako outsidery. To sú proste fakty. Ale keby si máš sadiť, že kto porazí aktuálny Liverpool skôr? United alebo Everton, kámo? No dobře. Tak vždycky ten zápas z United proste bude nejaký emócie, nahypovaný derby a stále tam je kvalitných hráčov. Porazili sme aj Chelsea, koko s jedným gólom, Sancho, tam Jorginho zase pracoval, to porazili sme Chelsea, vtedy Chelsea. No jasný, ako môžeme to zavřít proti Liverpoolu třeba, teoreticky, jo, ako môže sa stát, ale ja spíš si, ako tam ten Tottenham bude hodne zaujímavý. Určite áno, určite to Tottenham bude hodne zaujímavý, potom vzájomný zápas samozrejme zo City, ale vravím, aj ten United, to je proste vždycky derby a veľký zápas. A United proste tú kvalitu individuálnu nejakú majú. Či to vyjde, neverím tomu, ale proste je to zápas. Nejaká kvalita tam určite je. Do toho má Liverpool Ligu majstrov ešte. Ťažké zápasy ich zrejme čakajú, takže... A tak to má aj City, to bude... To má aj City, no, ale akože v porovnaní s United som myslel skôr. Jo, takhle. Hele, byl bych jenom rád, ale... Ja tiež. Keby sme im to zobrali, bolo by to krásne. Jo, určite. Ja som Team City, jednoznačne. Ja taktiež. Mám dres United na sebe, ale pod ním mám Team City. Keď sa bavíme o titule.
Jo, tak jako samozřejmě v lize, jako v lize mistrů. Kámo, a kdyby bylo finál ligy mistrů Liverpool City, komu fandíš? Ty pičoj. Kámo, remíze. No tak ve finále, ty idioté. Já vím, ale chápeš ma. Tak dobrý, jak kdyby vyhrál na penalty. Víš, takže I hope both team lose. Nevím, kámo, no. Komu. Asi by som nefandil fakt nikomu. No a dobře, tak kdyby ty si rozhodl, kdo vyhraje. Prostě bylo by to remíza a kopalo by se 42 penalt a furt by nedali a pak by řekli, hej, Vilko jde rozhodnout, kdo vyhraje. Kurva. Keď to dáme City, tak to bude akože jasná dominancia, zase nám potom budú posielať, že sú majstri Európy, majstri Manchesteru, na to nemám nervy. Ale keď to dám Liverpoolu, už budú mať 6, 7. Ty pičo, hej, 7 titulov Ligy majstrov, kámo. Ja neviem, fakt, dúfam, že sa to nestane. Dúfam, že sa vylosujú v štvrťfinále. No tak kto? Tak ale ty si furt neřek. Ja poviem asi City. A to len z toho dôvodu, že ich stále typujem, že tú Ligu majstrov vyhrajú, takže ja potom budem môcť vykrikovať, že kurva, ja som to vravel už v 8 finále. No, tak to ja som ako v Lize mistrů sem naopak tým ako Liverpool, no. No, lebo ty, ale čiž kvôli tomu, lebo ty si tvrdil, nie, Guardiola to nevyhrá, on to podelá. No jasne, to nemôže proste vyhrať nikdy. Nevíš, čo asi přeju, kámo, aby Guardiola prišiel třeba do Paříže a hned v první sezóně tu Ligu mistrů vyhrál, by byl největší prdel, ty vole. Kdyby si ty ještě, prostě já nevím, třeba 2 roky nevyhrál by to, pak by šel do Paříže a první rok, boom, Liga mistrů, nazdar. Prej, modrá není jako modrá. No, tak bude do modrá je horší, ano. Asi, kokos, ty vole. No, dobrý, hele, jdem dál. Jeden z nejlepších zápasů z ty kokos. Ježiši Kriste, ty vole. Dobrý, chill. Jeden z nejlepších zápasů sezóny, řekl Simeone o vítězství v Manchesteru. Úterní zápas na stadionu Old Trafford rozhodl ve 41. minutě obránce Renan Lodi. Domácí měli šance, ale nedokázali překonat výborného Jana Oblaka. United neporazil Atletico ani ve čtvrtém vzájemném duelu v evropských pohárech. Jsem šťastný, mnoho lidí odvedlo tvrdou práci, abychom mohli prožívat takové chvíle. Kluci podali skvělý výkon. Byl to jeden z nejlepších zápasů v tomto ročníku. Kukus. Řekl Simeone. V druhém poločase to bylo těžké, hra byla neustále přerušena. Pořád někdo ležel na zemi. Také bych zmínil některé podivné verdikty rozhodčích. Neříkám, že tohle bylo rozhodující, ale minimálně sudí příliš často toleroval zdržovací hrátky. Kokos. Já se rád, když už myslel na to, že půjde domů. Tyhle. A 4minutové nastavení ve druhé půli, to je pro mě vtip. Doplnil Rágnik. No, tak jako pro mě byl hlavně vtip, jakoby, jak jsme hráli s atletama, který jsou jako extrémně tragický a dostali 4 od prostě Barci, která je v rozkladu a hrají tam Aubameyang, který byl v Bčku Arsenalu. A Adama Traore, který dal 2 asistenci za 5 let ve Wolves. Ale právě vtedy se naštartovala jako ta éra té Barcelony současná. No já vím, ale právě, ale Adama tam přišel, kámo, Dembele dal letos stejně asistenci jako v posledních 5 letech dohromady. Takže jako a oba tam přišel a zandal hat-trick, ty vole, tu Farznál snad nedal. Nebo dál samozřejmě, ale jako když se trošku přeženu, tak jako. No ale každopádně o co jako jde, tak jako, jestli tohle byl nejlepší zápas sezóny pro atlety. Tak ale na druhé straně oni jsou fakt těž tragický. No já vím a právě proto chci říct, jestli tohle byl jejich nejlepší zápas. Tak ty vole, já bych nechtěl ani fanoušek Atletika, ty vole. Protože za mě jako hráli hrozně. Vyhráli samozřejmě. Jako United i v tomhle zápase jako byli lepší, i ten gól za mě třeba ani neměl jako platit. V tom minulém ale neboli lepší, kámo. Vy tam ale Atleti mali 3 brvná. V tom prvním. V tom prvom boli lepší United? No to, ne, ty ale si povedal, zápas. Ty si povedal, že aj v tom boli lepší, tak to vyznělo, keby si povedal, že aj v tom prvom boli lepší. Ne, to jsem nemyslel. Já jsem jako, že myslel, že byli United lepší i, nebo takhle, že proti tomu Atletiku byli lepší jako prostě i United. Takže tak ten gól za mě ani neměl platit. Tam byl jakoby faul na Elangu, tuším, ze kterého potom vznikl ten protiútok. Ale ve finále je to stejně jedno. Já jsem možná i rád, že vypadli. Jakoby
sice jako je to fakt pain fandit to United, já jsem to dával na stričko hned. Já jsem ani nic tam, já jsem ani nedával stričko zápasu nic. Jsem na konci zápasu napsal, že fandit. No, já na konci jsem dával jenom, že ty fandit United je fakt za trest. Kámo, a tolik reakcí, co jsem na to stričko, jsem neměl hrozně dlouho. Jakože úlet. Tři čtvrtě lidí z tom ze mě dělalo prdel, že proč jim fandím a tak. A čtvrtina byli fanoušci United, kteří říkali, no jsme úplně stejně v prdeli. A pak tam byla ještě nějaká část, který se na ně vsadili a ty jsem už vůbec nechápal. Kdo si kurva vsází na United? Nedělejte to vy, magoři. Ježi Kriste, proboha. Mějte nějakou soudnost sami k sobě. Nevyhazujte ty peníze, běžte na jídlo radši. No a... Hele, asi jako postoupit United mohli, měli, OK. Vzhledem ten druhý zápas byl prostě lepší, ale jako... Prostě šance neproměnili a nebylo jich ani zas tak moc. Byl tam nějaká šance Elangy. Jako Atleti hráli hrozně, to jako na to se fakt nedá dívat na ty jejich zápasy. To je úplný otřes. Ale účel svědčí prostředky a v lize mistrů jim to prostě funguje, takže OK. A ve finále je to pro United podle mě i dobře. Budou, jako ligu mistrů by stejně nevyhráli. Víš co, postoupili by do čtvrtfinále, tam by dostali nějakého normálního soupeře, který jako chce hrát i fotbal a dostali by bůra. Si představ, že bychom hráli s Bayernem. To by skončilo podle mě v dvojzápase 9-1, ty vole. Mm. A takže ve finále jako o nic jsme nepřišli, za mě jestli osmifinále nebo čtvrtfinále je úplně jedno a spíš tak se můžeme soustředit jako na ligu, no to je pro mě jediný dobrý. A jak říkal Maguire, aspoň si kluci můžou oddychnout. Viděl jsi to jeho vyjádření? Jo, viděl. Kokos, já to viděl na Devil Page na Facebooku. Já jsem se tam smál, ty vole. On jak to tam sám dal, ten rozhovor, nebo to vyjádření, jak kdyby se o to netýkalo, ne? Že no, kluci si musí odpočnout. A on nic, on je ten zahojenej herej, ty vole. A viděl jsi, že ho ještě nominovali do anglické reprezentace? Ne, jako jo. Fuck. Jo. Maguire je nominovaný do anglické reprezentácie na najbližší zraz. Chýba, je nominovaný aj Luke Shaw mimochodom. A... To si dáš prdel. Nie, vôbec. Kámo, jak ty hráči ale môžou mít sebereflexy, když oni sú reálne, jako ja si myslím, že by bol veľký problém najít nikoho, kdo byl za poslední měsíc horší, než byl Maguire v lize. Bez šance, kámo. Jakože... Suverén je najväčší tragéd. No jako, já jediný, kdo mě napadá, tak je Michael Keane z Evertonu. Mm-hmm. Ale podle mě Maguire byl stejně horší. Kámo, jsem to hotový. No, a představ si, že ty hraješ jak úplná mrtka. Sorry. Jako, neumluvám se jemu, ale tobě. S to, že mluvím zprostě. A stejně tě povolaj do anglický repre. Mm. Jakože... What the fuck? Proč tam nepovolají někoho? A ty ten borec ani nemá budoucnost, ty vole. To jako, no, já mám na tohle nervy právě a to je přesně to, kámo. A teď by mě zajímalo, kámo, no to je další, jako my tohle řešíme každý druhý rozkecáno, že bych si chtěl sednout s tím člověkem, ne s tím člověkem, se Southgatem a chtěl, zajímalo by mě, proč ho vybral. Kámo, ten důvod, proč ho do prdele vybral. Mm. Jeho jaký je důvod, to by mě extrémně zajímalo. Jinak já jsem teďka jsem dělal TikTok, ve kterém se bavím já s Ronaldem a řešíme Maguirea. Jako v momentě, kdy vyjde tenhle podcast? Zajtra o 5. O 5. No tak v 8 zítra u mě na TikToku vyjde rozhovor se mnou, mezi mnou a Ronaldem a bude to o Maguirovi. Budeme řešit jako... Jak se Ronaldo cítil, když přišel poprvé, když ho viděl poprvé na tréninku, co si myslí o jeho kapitánský pásce a tak. A zajtra po obědě vidí můj TikTok, kde odhalím tajné sprisahanie, prečo Manchester United vypadl z Atletico Madrid. Je to fakt velmi, velmi akože zaujímavé. A máš to už hotový? Nemám to hotové, ale bude to trvat 15 sekund. Kokos, tak mi ale, to pošli potom, ale je to, já to chci vidět. Ale je to fakt velmi velká jazda, ale fakt akože... poviem vám, je to proste jazda a nečudujme sa potom, že United vyhrali. Nevyhovárajme sa na rozhodcu, nevyhovárajme sa na nič, fakt ten TikTok budete mať u mňa, Wilco FN, klasika a tam je to odhalené proste. Tam, fakt tam sa skrýva všetko, prečo United vypadli, je to hrozná jazda. Takže zítra proste na TikToku uvidíte všechno, uvidíte, proč United prohráli i
co si myslí Ronaldo o Maguireovi, prostě všechno, jak se říká, na podnose. Je to tak a stal jsem tu nominaci, už se ještě vrátil, už jsem si ji dohledal na oficiální stránce, teda Ježiš. England Football Team. No. Pickford, Pope, Ramsdale, ceníme, že ho tam vzali. Trent Arnold, Cody, Gehi, Reece James, Maguire, Minks, Luke Shaw, Stones a Ben White. Kámo, máš Codyho, Gehiho, Minksa, Stonesa, Whitea a ty vezme ešte 6. Maguirea. Na čo? Dobré. Stred zálohy Bellingham, Gallagher, Henderson, Mount, Declan Rice a Ward-Prowse. A útok Tammy, Foden, Grealish, Harry Kane, Saka, Smith-Rowe a Raheem Sterling. Čiže to je nejaká ofenzíva. Prečo napríklad nevzal Jadona Sancha miesto Maguirea? Sancho posledný mesiac a pol totálne drtí. Jo, možno zápas... Som ale jakože, co jsem rád, že tam není Rashford, nebo jestli jsem se nepřeslech. Jo, nie je tam. Protože ten je úplně tragický, to je jakože, on je jako extrémní tragéd, takže to je jako dobře, že tam není, no. Aspoň on. Se docela divím, když je tam Maguire, tak si říkám, proč tam není i Rashford. Mm. Oba dva jsou úplně stejně tragický. Ale nerozumím, fakt Maguire je pre mě úplně výsmech. A Luke Shaw jako ľavý obranca, vím, že je Chilwell zranený, ale povedzte mi, fakt nenájdeme nikoho lepšieho v tej anglickej lige, ako je Luke Shaw. A hlavne Shaw, ako je väčšine, když je furt zranený teďka, že jo? A když hraje, tak je tragéd. No, úplne zle hra. Neviem, ako nenapadne mi teraz povedať nejaký ľavý bek, ale kokus, ja by som tam dal určite niekoho iného. Určite, kámo, musí existovať niekto lepší, ako je Luke Shaw. Jako to asi jo, no. Musí. Ja neverím tomu, že nie. Neverím tomu, nechcem tomu. A hlavne neverím tomu, že proste... Víš, že ja, kdybych bol třeba trenér tý repre, tak bych ho tam i jako nepovolal prostě toho Maguire. A to nemyslím jako, že já bych ho vůbec nepovolal nikam, kde se hraje fotbal. To je první věc, jo. Ale i do té repre, když to budeme brát tak, že s ním třeba nějak počítá dlouhodobě s tím Maguire, tak už jenom z toho pohledu, že hraje fakt tragicky, tak by ho tam nepovolal, aby jako měl motivaci se jako zlepšit, ale on je fakt tragéd, ale že je fakt tragéd. A to proti tomu Atletiku sice neudělal žádnou gólovou chybu, ale zase tam měl několik věcí, kdy bylo vidět, že je ultra cripple. Mm. A no a prostě on hraje každý zápas základu. Každý za United. On prostě, když sedí, tak je to podle mě maximálně kvůli tomu, že má karty nebo něco. Každý zápas hraje, každý zápas něco skurví pravidelně. No a potom ho vemou i do té repre. A jako mě by ani nedivilo, kdyby hrál v základu, si se zacpal už jak proti Andoře. Ale podle mě je to také velmi vtipné, že aj keby, já nevím, či Southgate verí, že má na to nějaké schopnosti alebo něco, ale preboha, veď on vidí, že jednak čo robí na ihrisku, ale aj aká je mienka o tom Maguireovi. Že už aj keď je nieko presvedčený, že OK, má na to, alebo ja nič, ale tú mienku o Maguireovi musí vidieť. Veď to je úplne výsmech u tých ľudí, fanúšikov anglicky, a keď si pozrieš komentáre, že sa rieši iba Maguire, že proste on ho tam nominuje. Ako aktuálne, keby to bol Maguire spred roka, kedy prežíval celkom dobré obdobie, stále bol u niekoho memečko, ale fakt mal, dajme tomu, pol roka dobrého, veľmi dobrého, tak poviem si OK, však tí, čo to nevidia, že Maguire hrá dobré, tak si z toho budú robiť prdel, ale už väčšina ľudí, čo sleduje pravidelne, tak vie, aj Southgate musí vidieť, že Maguire hrá dobré, tak ho nominoval. Nemám s tým problém. Kámo, ale keď on teraz robí toľko chýb, na neho taká kritika a on ho aj tak nominuje, vie, to robí hanbu podľa mňa aj sám sebe, ten Southgate. No to je ono. A už som našiel ľavého beka, akože all the way, Matt Target z Newcastle, aktuálne proste nie je o čom. Vždy all the way pred Lukom Šovom. V aktuálnom rozpoložení. Také, no. V aktuálnom ale, rozpoložení. Jo, ale není to žiadna výhra. Asi. Nie je to žiadna výhra, tých ľavých bekov nie je veľa, ale, ale neviem, ten Luke Shaw tam proste nepasuje aj tak. Jako Luke Shaw je fakt záhada, kámo. On přišel z toho, že přišel do United, byl obrovský talent. Pak byl zraněný a hrál extrémní bídu. Pak se z ní stal na rok nebo na rok a půl Robertu Carlos, kdy byl absolutně nezastavitelný. Minulá sezóna, úplně šílená. A teď je zpátky v úplný tragédii zase. Priemer. Já jeho úplně absolutně nechápu. Ani já. Já o tomu fakt nerozumím, jak on může mít takovýhle výkyvy. To je, jako, to jsem u nikoho neviděl takhle. Že víš, že někdo, jasně, někdo hraje dobře, pak zahraje hůř a pak už je furt tragický. Ale on je výborný, tragický. Že mu se tam furt střídá. To úplně nechápu vůbec to. Já jsem mal po minulé sezóně takovou jakože nádej, že prostě
že bolo ťažké zranenie, potom také 3 alebo koľko priemerné roky, dajme tomu, plus vzťah s Mourinhom, nebolo to ideálne, čo si budeme rozprávať. No a potom tak som... Mourinho nemá rád tí hráče, proste tak to je, no, a potom... hráče, ktorý makaj. No práve, a to Showovi veľmi nejde, tak on ho tam väčšine kritizoval, veď Show bol aj na odstrel. Show bol aj na odstrel. A potom prišiel Ole, zazu Show chytil dých nový, tak som si dal, no konečne, tak asi potreboval nejakú dôveru manažéra, konečne po tom zranení sa dal dokopy, že už to bude iba lepšie, však Show má stále 26 rokov, to je v prdeli. Hej. A hovorím si, no tak je to tam, konečne Luke Show potenciál naplný 25-ke alebo 24-ke. A bum, teraz táto sezóna, tragédia. Hrozné niečo, fakt. To nemá období. Zajímavý. Poď. To je moje. Ikonický štadión Camp Nou premenujú. Barcelona je v hrozivej ekonomickej kondícii. Prezident Joan Laporta potvrdil v auguste dlh 1,35 miliardy eur. Situáciu zmierni multimilionové partnerstvo so spoločnosťou Spotify. Švédska hudobná streamovacia služba na 4 roky nahradí na dresoch Barcelony japonskú firmu Rakuten. Čo je zásadnejšie, ikonický štadión Camp Nou premenujú na Spotify Camp Nou. Barcelona hrá na Camp Nou od jeho otvorenia v roku 1957. Štadión prešiel trikrát renováciou, v júli prvýkrát zmení názov. Ani jedna strana neuviedla finančnú hodnotu spolupráce, no klub má podľa španielských médií inkasovať 70 miliónov ročne. Spotify a FC Barcelona budú spolupracovať na tom, aby mal tento ikonický dres príležitosť oslavovať umelcov z celého sveta, ktorí sa budú môcť spojiť s globálnou komunitou fanúšikov týmu, uviedol klub. Ja len dodám, že to premenovanie, ak sa nemýlim, má byť na 4 roky, to som asi nevravel, alebo vravel. Nevravel som to, ale myslím, že to aj je to tu napísané, na 4 roky, áno. A čo si budeme rozprávať, ja viem, že veľa fanúšikov je proti takýmto premenovaniam a podobne, ale situácia Barcelony nie je veľmi nejaká vhodná. A keď im z toho kapnú milióny, tak poďme do toho, premenujme to, pretože v prvom rade je klub a nie nejaká história, tradícia a niečo podobné, aspoň v mojom prípade, akože na čo nám bude história, tradícia, keď budeme mať rozpadnutý celý tým. Takže určite peniažky bodnú, kontrakt tiež určite bodne, zrejme je výhodnejší ako od toho Rakutenu. Takže super správa pre fanúšikov Barcelony, ale stále tam sú veľké dlhy. Je to spomenuté 1,35 miliardy, ale tam sú aj nejaké ešte akože úväzky aj voči Barcelone, čiže ten čistý dlh má nižšiu hodnotu a samozrejme, čo je najdôležitejšie, tak vieme, že Barcelona tou pôžičkou tie krátkodobé dlhy, ktoré mala, tie hrozivé z minulého roka, akože oddialila, čiže tá finančná situácia sa nejako pomaličky akože stabilizuje. A je to len dobré, pretože Barcelona sa aspoň bude môcť vrátiť späť. Vidíme, že teraz jej celkom vyšli ťahy s tými nákupmi alebo podpismi hráčov ako Aubameyang, Adama Traore a podobne. Takže nejaké finančné prostriedky na nákup už takých tých svetových hráčov s potenciálom tam možno čo chvíľa budú. A aktuálne... Jo, a ešte bych je chtiel pochváliť, že vypadá to, že budú mít i zajímavý léto, že Christensen je... Pokud se nemýlim, už nevím, jestli úplně ofiko, ale je to, že... Skoro deal done. Jo, takže prostě čeká se vlastně jenom na podpis, ale je to furt jako... Ano, to je jedna. U těch volných hráčů se musí jako čekat. Další věc, Cassie. Cassie právě teraz vyšla, kámo, storka od Fabricia Romana. Dával to na Facebook, keď som hľadal tú reprezentáciu anglickú, tak vyskočilo mi od Fabricia Romana príspevok a písal tam, že Barcelona je veľmi, veľmi blízko k podpisu Cassieho. Jo. No a jako to máš Cassie, Christensen zadarmo, to je luxus jako za mě. Hodně luxus, kámo. Hodně luxus, hlavně v době, kdy si La Liga prechádza nějakou obmenou. Mm-hmm. Hej, Real si tiež prechádza obmenou. Sice oni možno tým Bapem a teď urobia nějaký opäť krok dopredu oproti Barcelone, ale myslím si, že po tom, čo predvádzajú v tejto sezóne, s tým Aubameyangom, Depayom, Fatih je stále out, vieme, ale že im to celkom už ide v posledných zápasoch, hoci teraz hrajú zápas s Galatasarom, neviem ako na tom sú, ten prvý zápas proti Galatasaraju bol fakt veľmi tragický z ich strany, ale jednoducho na tú La Ligu im to zrejme už na ďalší rok bude stačiť. Vyhrali 2-1, OK, takže postúpili ďalej. A čo je dôležité hlavne, že s tým kádrom, ktorý majú, ako doplňa Christensen, Cassie, ešte nejaký voľný hráč, možno nejaký nákup si dovolia, tak myslím si, že na tú La Ligu už im to v ďalšej sezóne bude akože úplne v pohode stačiť. Či to bude stačiť na nejaký výsledok v Európe,
To si zatiaľ nemyslím, ale uvidíme čo leto. Ale myslím si, že badať nejaký zásadný, podľa mňa, progres a zmenu situácie v Barcelone. Budeme aj robiť podcast o týždeň alebo o dva práve o Barse a o tom, ako sa posúvajú smerom dopredu. Yes. Jak říkáš, kručino. Fanoušky Paříže za la frustrace. Fanouškům Paříže došla trpělivost. Poté, co byl jejich klub vyřazen z Ligy mistrů Real Madrid, přichystali fanoušci v neděli svým největším hvězdám nečekanou kulisu pro utkání domácí ligy proti Bordeaux. Část fanoušků na Neymara a Messiho bučela, a to nejen při příchodu na hřiště, ale prakticky po celou dobu utkání. Bučení se uzývalo dokonce i ve chvíli, kdy Neymar vstřelil druhý gol Paříže. Fanoušci Paříže také požadovali, aby rezignovalo klubové vedení v čele s prezidentem Nasírem Čelafím a sportovním ředitelem Leonardem. Všechny nás to vyřazení zasáhlo, zažíváme to společně jako tým, chápeme frustraci a zklamání. Přebíráme zodpovědnost za to, co se stalo, řekl Pochettino. I když jsme soustředí na hru, stejně to pískání slyšíte. Chápeme zklamání, nenávist i pláč fanoušků. Jsme profesionálové, musíme zvednout hlavy a být schopní dál, abychom vyhráli ligu, dodal Kimpembe. No, tam já jsem viděl dneska takový hezký mím, Karim Benzito. Tam byl, že Benzema za 17 minut dokázal sesadit prezidenta Paříže toho Čelafiho, rezignovat Leonarda, přesvědčit Mbappého k odchodu do Paříže, vyhodit Pochettina a ještě tam byla nějaká poslední věc. Ještě tam bylo, že Neymar zmažuje odchod a Messi se chce vrátit do Barcelony. Jo, yes, přesně tak. No. Takže Karim Benzema za 17 minut stihl to, co Paříž nestihla za celou historii. Je to pravda, no. Pozdravím do Francie. Pozdravím. Nemyslím do Paříže, ale jako Karima. Jo, samozřejmě. Karim je prostě goat. Čo sa týka toho vypískania, ja akože nie som toho nejaký akože fanúšik. Na druhej strane tá frustrácia musí byť obrovská, pretože do toho týmu boli naliaté fakt veľké prachy, tí hráči berú veľké peniaze, Messi má obrovský kontrakt, Neymar má obrovský kontrakt a jednoducho vypadli v 8 finále. Nevypadli s Villarrealom, našťastie, ale vypadli, zas to nevyhrali a dokonca už mám na Instagrame prvé volanie o tom, aby sme PSG zaradili do skúšené pietky. Ale podľa mňa takhle. Jako do skúšený pietky sa musíš zařadiť primárne vecma, ktorý ti udiaľ vedení. Ne tím, že vypadneš. Mm-hmm. A za mňa to, co udiali v léte, tak sme je chválili. Takže blbosť, aby byli ve skúšený pietce. Jo, ale volali potom, že vlastne im to nevychádza a tak, že už mám prvé také akože komenty. Na druhej strane borci chcú vyhodiť Barcelonu, čo je za mňa stále úplne mimo vyhodiť Barcelonu. To nie je na to šanca. No, protože je rychlá doba, ale my jsme ze staré školy, takže my si pěkně počkáme, jaký bude dlouhodobý výsledek. Mm-hmm. Ale zaklad to je fakt jakože velká tragédie, za to na ty investované miliony, kámo. To stoprocentně, jako to je jednoznačně. Já vím, že jsme jich chválili, ale prostě ono to nevychází, hej, takže... No, víš. A atleti vyhrali minulou sezonu, kámo, ligu a jsou zkušené pětce. Kámo, ale oni vyhráli ligu v jaký lize, kámo. Já vím. V té lize byli všichni v extrémních hovnech. Ale jenom, že jsme chválili, ale kámo, a United jsme chválili prestupak tohto roční. A jsou tam. Víš, jakože na druhou stranu, keď si to povieš, že fakt vezmeš, tak oni minulý roku ani ligu nevyhrali, kámo. OK, toho roku ju možno vyhrajú, ale v Lige majstrov vypadli, minulý roku Ligu majstrov nevyhrali, vypadli, neviem s kým, už nepamätám si. Neviem, kámo, ale vem si, že za poslední 4 roky byli jednou ve finále, pak v semifinále, OK, teďka vypadli brzo. Jako nemyslím si, no, že by oni tam... Hele, takhle, uvidíme, co bude zase příští rok, uvidíme, co se teďka stane, jo, prostě vem si, že oni prakticky podepsali Ramose, je dost možný, že po sezóně už ho pustí jakoby pryč, jo, protože prakticky nehrál. Mm-hmm. Uvidíme, co bude s Messim. Jo, uvidíme, jak dokážu nahradit Mbappého, no prostě on to tam letos hlavně drží Mbappé, jo. No a víš, další věc do zkušené pěcky, že prostě ty odmětněš 220 milionů, že chceš vyhrát Ligu majstrov, odmětněš těch 220 milionů od týmu, který tě potom vyradí v 8 finále. To je těž jakože silný argument do zkušené pětky, kámo.
Kokos, vole, trošku na mě tlačíš, vole, to co jako to, no. Tak mě tlačím, ale jakože dávám taky argumenty, že kde však... Ne, to já nemyslím špatně, jako myslím, že jako tlačíš jako těma argumenty. Ale já nevím, že však tiež jsme chválili to leto, však prostě kupili Hakimiho, kámo, nejlepšího beka, zkúseného Ramosa, čo jsme sice možno trošku nechápali, ale stále to byl zkúsený Ramos zdarma. Vzali Messiho, nemusíme pochybovat, vzali zdarma Wijnalduma, který mal dobrou sezónu, a vzali ještě Donnarumu. Yes, tak jako to je taky, víš co, dobrá dvojka, no, takže posílili jako šířku kádru. Víš, takže, ale jako fakt, oni mali výborný prestupak aj všetko, ale nevychádza to, ten Mbappé do toho 200 miliónov, vypadnutie v Lige majstrov, minulý rok nebol titul, teraz vypadli z francúzského pohára, no jo, nedrtia okay, dobrý, to. Dobrý, hele, jako, vole, to, co říkáš, docela dává smysl, jo. I vzhledem k tomu, že vlastně dokázal jako nevyhrát titul ve Francii, což jako je velký kousek. Mhm. Ale zkušená pětka definuje to, že jich tam musí být pět. Jo právě, a koho vyhodíme? No právě, a nikdo si to zatím nezaslouží. Barca prostě je krátce, počkejme si na léto. Pokud udělají dobrý léto, můžeme se o tom bavit, že... Dobré léto a potom aj nějaké výkony samozřejmě. No jasně, jako určitě. Otázka, či tam ani vypadne Everton, který vypadne do druhé ligy. No... No, ale Everton, jako když spadne, tak se posune do kategorie Watfordu. To je teoreticky možnost pro Paříž, jak se dostat do zkušený pětky. Pokud by Everton spadl do druhé ligy, tak my ho vlastně vyřazujeme a dáváme ho do speciální kategorie, kde bude jenom Watford a Everton. A v ten moment to už je něco jiného a tam se otevírají dveře pro Paříž. Protože prostě musí jich tam být pět. Musí být pět, musí být pět. Ale jakože fakt, jakože nedovolím si vědět Barcelonu, protože oni urobili určitě teraz dobré ťahy, ale my to hráme tak dlhodobejšie trošku. My to nechceme meniť na základě dvojmesačnej formy, hej, takže... Přesně tak, no. Ale vravím, že PSG, keď tak si na to, tak z tohto pohľadu, keď sa na to pozrieš, tak akože je tam veľa argumentov, podľa mňa už aj prečo áno, prečo áno. Jako takhle, já u té Paříže, já bych si počkal na tohle. Počkáme si, Everton sestoupí a počkáme si na léto Paříže. Kam ale zostupí... Protože já jsem zvědavý, jak zareagují na odchod Mbappého. Kam ale zostupí aj tento. Zostupí aj Watford a oni už teda jsou v té kategorii, kde je Everton, víš, a to ještě ani zostupili. Jo, tak oni zostupí a zase se vrátí, pak se spadnou, to jsou klasici. Potom už budeme muset to nějak pomenovat na nějakou dvojicu, kámo. Watford a Everton. Elitní dvojka, no. Elitní dvojka nějaká. Ale vravím, podle mě jsou tam nějaké argumenty pro to, aby PSG išlo. A dajme si taký prieskum. Já to hodím do komentára, aby ľudia hlasovali. Hlasujte v komente, budete mať hlasovanie o zaradení PSG do skúšené pietky. Nerám, že my sa budeme riadiť týmto vašim hlasovaním, pretože skúšená pietka je náš výtvor, kde si to rozhodujeme my. Ale skúsme taký prieskum, že či by zaradili ľudia do skúšené pietky PSG. Poďme, klidne. Ja som klidne pro. A musím říct potom, vlastne, co si vytáhl ty veci, tak jako částečne bych nad tím jako taky uvažoval. Takže uvidíme, počkáme si do léta. Zkušená pětka není o tom, že by se měnila každý dva měsíce, tam jsou stabilní členové, jak jsme viděli na příspěvku Fotbal netradičně nedávno. Tak Vilko tam dával krásnou fotku, ve který bylo, že Juventus... No bože, můžeš to klidně říct, ty kluku, to je tvůj výtvor. No věk je tak jako to klasické věmečko, kdy má toho pána, který se tak potí a jsou tam ty dvě tlačidla. A on sa vlastne nevie rozhodnúť, či stlačí jedno alebo druhé. No a to jedno bolo, že vypadnúť z Ligy majstrov a to druhé tlačidlo bolo vypadnúť ze skúšené pietky. Hrozné strelivo proste. Skúšená pietka je proste legenda. Ale vlastne tým pádom členovia skúšené pietky, či už United vypadli v 8 finále Ligy majstrov a Juventus tiež akože s Villarrealom dostať trojku doma, to je akože obdivuhodné. Jako jo, no a Atleti postupili jenom díky tomu, že hráli proti United, že to bol aký člen skúšený pietky. Jo, takže Atleti držia ešte prápor skúšené pietky v Európskej Lige majstrov, Barca v Európskej Lige samozrejme, a to nás tak netrápi. No Barca ale vypadla z Galatasaray, ty vole. Jo, ale tak stále to ešte môžu vyhrať tú Európsku ligu, no. Jo, to jo, a Everton sa vstupuje do druhé ligy, ty vole. Kokos, oni sú v tých skúšení pietce všichni z nejakého důvodu, ty vole. Jo, nie je to len tak.
Jedni sa nekvalifikujú cez Benfiku s nejakým Kievom, to je Barcelona. Druhý štandardne United, hej, proste majú Ronska, ale tento kazí DNA, tak nejde to. Juventus vypadne s Villarealom, Everton a po 500 milionů. Dostanú trojku doma, ty vole, s Villarealom, víš co. Everton minus... Villareal dal za poslední 3 měsíce 3 góly, ty vole. Everton po 500 milionových investíciách zostupuje do druhej ligy. A atleti vyhrajú titul a momentálne bojujú o to, aby boli vôbec v Lige majstrov. V ďalšej sezóne. Jako atleti sú veľkí zabijáci. Jak je na tom vôbec Atletico? Štvrtí sú. Počkej. Já se jdu podívat. Tabulka jsou čtvrtý. No ty tam Betis. Ale Barca jich kámo preskočila, to hovorí za všetko. To jo, no. A jelen... Tyba, ten Real jako dost tam vepředu. Jo, teda, Real je to... hodně vepředu. A teraz je El Clásico v neděli ještě kámo. Vidíš, to vůbec nevěděl, když jsem to neřekl. Jo, ještě El Clásico. Hej kámo, víš, co by mě zajímalo? Mě by zajímaly čísla, jaký... Kolik lidí koukalo na El Clásico, když tam byl Roncek s Messim? Protože to já, kámo, každý, koho znám, tak se o tom bavil. O tom se bavili i lidi, co nekoukají na fotbal. Jo. O tom, že je El Clásico, hraje Roncek s Messim, musíme to vidět. A já si pamatuju, že já jsem se, jako ne, nebylo to hodněkrát, ale párkrát to vyšlo na zápas United a někdy jsem se třeba nedíval na zápas United, abych se podíval na to El Clásico třeba. Mhm. Teraz tak nie je, kámo, minulý El Clásico som aj nepozeral. Abo asi pozeral, no. Ale ani som o tom nevedel, že sa hrá, kámo. Jo, ja kdyby sme to teďka neřekli, tak taky neviem, že sa hraje. A ani neviem, jestli teďka ako budú koukať. Ja budem, kámo, je to v nedeľu večer, nejaký o 9. alebo kedy. Tak u toho môžem ťuknúť manažera. Ale určite budem pozerať, lebo zaujíma ma tá Barca, ktorá proste ide nahor. A v reále je Benzema, takže... To je za mňa dôvod. Yes, takže ja určite budem pozerať El Clásico. Teším sa na to práve. Ako nie je to také nahypované, nie je to Messi ani Ronaldo, nie sú to týmy v elitnej top forme, ale skôr ma zaujíma to porovnanie tej Barcelony, ktorá ide nahor s tým aktuálnym Realom, ktorý nie je najlepší na svete podľa mňa, čo sa týka výkonov, ale je veľmi dobrý. No. A majú Benzemu. Jo, je to tak, no. A jenom abych tomu dodal, tak by mě zajímaly ty čísla jako tehdy a ty čísla teď. Protože podľa mňa to bude třeba 1/5 maximálne. Skúsim dohľadať práve po tom El Clásico, však budeme raz robiť nejaké rozkecáno, dajme tomu ďalší štvrtok. Určite jo. V tom rozkecáno zaznie aj ako dopadlo El Clásico. A ja keď nezabudnem, jo. Tak skúsim dohľadať, že koľko sledovalo ľudí toto El Clásico a ktoré sledovalo El Clásico s Ronaldom a s Messim napríklad. Alebo iba s Messim. No s Messim bych nedával, ja bych dal to, že Ronaldo versus Messi. Ale podľa mňa... Protože aj, s Messim už to nebyl takovej hype. Podľa mňa aj s Messim to kámo ešte bolo. Asi je tam Messi. Možná, je tam Messi. Hele, je to od 9. Tak co kdybychom dali stream, tyjo? Jakože stream, aký? No jakože jako stream, jakože... No, že vzali bychom, ale jako ne my, potřebovali bychom k tomu určitě jednoho zastupce Barsi a jednoho zastupce Realu. Tak s Barsou může být problém, s Realem by problém být nemal. Tam vyzveme Mareka. Tak Sako může přijít, že jo? Sako mi akurát dneska písal, alebo včera. Že či neplánujeme podcast o Barcelone a že keď áno, že mám mu dať vopred vedieť tak dlhšie, no. Lebo on má nejakú maturitu či niečo, rozpráva, že ma toho nasakáme veľa. Takže Saka si... No a tak uvidíme, ako co ako Honza, tak ako Honza to je náš elitní člen, takže uvidíme, jestli on bude koukat. Tak skús se zeptat, já bych byl pro docela jako, hele takhle, já normálně sám bych se na ten zápas ani nevím, jestli bych se díval. Záleželo by, jestli by se hrál něco v Premier League. Ale takhle, když tomu dáme stream, je k tomu nějaký příběh a dlouho už jsme nestreamovali, takže, a je to v dobrý čas hlavně, to neděle 9 večer, což je úplně dokonalý čas. Mm-hmm. Ako vrajím, chlapci z Hala Madrid jedného určitě nájdem. To nevěřím, že bude problém. Jo. Ale tak Barca je otázka, bude, kámo. No, když bude moc buď Sako nebo Honza, tak bych to dal. Když jako nebude moc Barca, jak to dávat nebudem. Musíme mít zástupce každého týmu. Jo, souhlasím. Okay. A zase bojím, aby jsme Honzu nevystřídali, že ten dával je podkaz o Barceloně a potom, že by nenadával zase, vieš, že bol aj podkaz aj toto. Jo. A my chcem teďka někdy podcast o Barse? Já jsem teraz o Liverpoole, keďže se bojí o titul, zvládli Afkon a teď príchod Diaza a teď.
A potom práve mi napadlo dávať podcast ten ďalší týždeň o tej Barse, pretože idú nahor, bude po El Clásiku, uvidíme nejaké porovnanie tých tímov, Európska liga. Ale tak víš co, ty vole, ty streamy sú, akože tam neřešíme nic, ako tam to je jenom o prdele, že jo, tam proste ako pár joky. Ako jo, no ale niečo sa tam preberí a tak, tak zase nechcem, že by bol Honza taký, že už tam, že sa bude opakovať, no. Jo. No, tak hele, jak uznáš za vhodný. Jo, jo, uvidíme. No a ideálne, kde by tam mohli teda na ten stream Sako, aby tam nebyl Honza na tom streamu. Mhm. To by bolo asi ideální. Ale potom skúsiť nájsť nejakého iného borca z Barsi. Ten zase nebude naladený na našu vlnu, no zase to je také. No. A už tam není mesek, že už tolik lidí nefandí. Chelsea žije 100 dňa na deň. Roman Abramovič nemôže predať klub, Chelsea funguje v provizornom režime. Nesmie predávať, kupovať či podpisovať nových hráčov, nemôže ani predĺžovať zmluvy súčasným. Klubu zakázali predávať vstupenky či suveníry. Chelsea môže hrať zápasy a vyplácať hráčov i zamestnancov. Aspoň na teraz. Situácia je zložitá, máme mnoho otázok, no málo odpovedí. Ideme zo dňa na deň, nemáme to vo svojich rukách, povedal v nedeľu pre Sky Sports technický poradca Chelsea Peter Čech. Mimochodom taká vsúka vtipná. Vieš, čo to znamená pre Chelsea? No vieš, či nie? Haló? Ja som pil, sorry. Aha, ty si pil. Vieš, čo to znamená pre Chelsea? Neviem. No znamená to to, že sa budú musieť stále spoliehať na Lukakua a jediní tí, ktorí ho budú môcť vypískať, budú permanentkári. Ale ako jo, ale ako joke dobrej, ale... Ale jakoby tohle se změní, že jo? Možná už podle mě příští týden, jako příští víkend, už to bude jiný. Už budou moct se prodávat minimálně lístky. Jo, já vím, ale to byl iba joke. Jo, jako... joke dobrý. Ale na Lukaka se budou muset spolíhat 100% až do konce sezóny, to je jasný. Tak teda spálí Havertz, no. No, tak Havertz, to je generace. Ale fakt pálí, kámo, má 6 gólov. Pozor na neho. Ja mu to prajem, ja dúfam, že sa rozstrieľa. Mm-hmm. Ale... Ja klidne taký. No. Jednať pálí, jednať jede, kluk. Jo. Petr Čech na otázku moderátora nedokázal s určitosťou potvrdiť, že Chelsea dohrá sezónu. Klub momentálne funguje na základe špeciálnej vládnej licencie. Vegenie každý deň rokuje s vládou o licencii a o tom, ako môžeme fungovať a pokúsiť sa dokončiť sezónu. Pre integritu Premier League a všetkých zúčastnených by bolo najlepšie, keby sme ju mohli dokončiť. Ja len dodám, že tých správ je strašne veľa o Chelsea. Ja sledujem teraz jedným očkom vždycky aj stránku o Chelsea na Facebooku. Tam sa hádžu tie informácie, tam každý deň je nejaký nový záujemca. Toto podáva ponuku ten, lebo vieme, že vlastne Chelsea bude predaná, ale reguluje to vlastne britská vláda. Že to nebude predané iba tak, komu Roman si zachce. Čiže tá myšlienka zrejme, aspoň čo ja tomu chápem, že Roman to chce predať niekomu svojmu, kto má rád Chelsea a podobne, vieš, ako on tam nejako rozprával, že zváži predaj, tak to asi tým pádom padá, aspoň ja tomu tak chápem. Ale uvidím, ako to dopadne. Tie sankcie tam stále sú, Chelsea bude meniť majiteľa a už ako to dopadne, tak snáď čo najlepšie pre Chelsea, no. By byla sranda, kdyby se Chelsea stala majetkem města. To nie. Ne, to samozřejmě se nestane. Já jsem čítal o nějakých Saudoch. A nebo i o Amicích jsem i četl. Já o Amicích samozřejmě už hry, ale já jsem čítal i o Saudoch, kteří vraj nemají napojeně na žádný štát, že nemuselo by to vadit ani jakože Premier League, že nie je to ten štýl jako Newcastle, že prostě mimochodem teraz v Saudskej Arábii, keď sme pri tom, tak práve to vedenie klubu, ktoré je napojené na ten Newcastle, hej, ten Bin Salman, či ako sa volá, tak dali verejne popraviť 81 ľudí. Ja som to videl, no, lebo nevidel, ale četl. Jo. Eddie Howe povedal, že jeho zaujíma futbal. Alebo nejak tak, že... Ale takhle, na druhú stranu, co bys ty řekl v pozícii Eddieho Howea? No jasné, ja viem. Jakože nemůžeš ho za to kritizovat, prostě nemůžeš, řekl bys úplně to stejný a řekl nejlepší možnost, co mohl říct. Podle mě nejlepší byla, nebudem se k tomu vyjadrovat, lebo keď pověš, že zaujíma má iba futbal, tak takým štýlom, jako kdyby tě ty lidi nezaujímali. Já sice nevím, proč byli popraveni, či to byli nějaký týto, alebo něco, ale všeobecně ten akt 81 lidí popravit, to nie je trošku normálne.
Ale vravím, že ja osobne by som asi volil, že nebudem na to odpovedať, alebo nekomentujem, ako povedať niečo v štýle, že pre mňa je dôležitý futbal, alebo niečo také tam povedal. Jo, ale on podľa mňa řekl, že to nechce ako komentovať, že ho zajímá proste futbal, že jo? Ja viem, ale ja by som už ani tú druhú časť vety nepovedal, priznám sa. Pretože keď povieš, že teba zaujíma futbal a neviem, no, mne to príde také, no. Jo, jako souhlasím, jako to, co, jakože to, hele, za mě, díky tomu, že se stali majitelé jako Newcastle a v klubu Premier League, tak se všechny tyhle věci budou řešit, protože tohle se tam podle mě děje už několik let. No jasné, no, tak dlouhodobo. A je to normální, a nikdo to neřeší, to, že umírali lidi na stadionech, taky nikdo neřešil, protože to FIFA vždycky zakopala pod koberec. Pozdravujeme Katar. Já si, tam jako reálně umírali lidi při tom, co stavěli stadiony a nikoho to nezajímalo, takže si všichni s lidskýma právama můžou vytřít prdel, aby jsou to pokryci všichni. A podobný je to i tady a akorát s tím rozdílem, že prostě Premier League není placená od šejků z Newcastle a ty média od nich nejsou placený, že jo? A není to tak skorumpovaný jako FIFA. Takže z toho důvodu prostě ty věci teďka jako chodí ven a budou chodit ven, pokud se tam něco nezmění. Já si myslím, že pro ty lidi, jako pro ty občany, je jenom dobře, že oni se stali majitelé Newcastle, protože jako minimálně z dlouhodobého hlediska se tam postupně bude zlepšovat ta životní úroveň, protože nebudou tam moc dělat takovýhle svinstva právě kvůli tomu, pod jakým jsou teďka drobnohledem. Ale zas, jakože určitě jsou podrobnohledem minimálně futbalového světa, ale já co tak čítám, tak jakože veľa tých organizácií aj všetkých práve kritizuje Saudskú Arábiu už dlhodobo. Viem, že teraz hele, to možno jo, trošku rozšíri do futbalového sveta. Ale je veľký rozdíl, když tě kritizuje nejaký Greenpeaceák v Žabkách, než když tě kritizuje... Čo Greenpeaceák? Čo vás tým? Ale dobre, chápem. No víš, ale je to rozdíl, když tě někdo takový, anebo když tě kritizuje tady celý fotbalový svět a všichni na tebe ukazujú a ukazujú na tebe milióny lidí, desítky miliónu lidí možná. To je ako veľký rozdíl proste. Ja len chcem povedať, že nebolo to všetkým ľuďom ukradnuté, čo sa dialo v Saudskej Arábii. To neříkám, ale ke mne sa to nedostalo. Ke mne sa to třeba předtím, než to bolo spojené s fotbalem, tak sa to ke mne proste nedostalo. Chápem. A protože to nebolo nejak medializovaný proste, nebo bylo, ale v iný sfére, než ja sa třeba pohybuju. A tohle zase přivedlo úplne novou sféru lidí a na fotbal kouká hrozně moc lidí. A hrozně moc lidí teďka o tom ví, díky tomu... A rovnako je to aj s tým, Katarom a s tými štadiónmi. Vlastne, no jak sa k tomu vyjadruje reálne... celý futbalový svet. Nie, akože celý futbalový svet. Píše sa o tom futbalovom svete, ale ja som popravde ešte nevidel nikoho iného ako Erika Cantonu sa k tomu nejako vyjadriť. No kámo, ale protože je to FIFA. Že jo, ty to je velký rozdíl, když ty útočíš jako na FIFU. Kámo, ty když zaútočíš na FIFU, tak jsi úplně v prdeli. Úplně, to nikdo nemůže nic říct, protože to je prostě celý jako tam skorumpovaný. A tam nikdo nemůže nic říct, protože kámo, představ si, že by někdo něco řekl na FIFU, tak ty vole, tak jako, neříkám vole, že ho zabijou, jo. Ale prostě dokážou ti to prostě hezky znepříjemnit, jak v tom sportovním, tak potom i v osobním životě. A je oproti tomu velký rozdíl, když tady někdo něco vyčte šejkům, který jako OK, já vím, dělají ale si svoje věci, ale... Mně jde možná i o těch samotných hráčů, že prostě byla Superliga. Já se k ní opět vrátím, ale pro mě je to len úplně jakože vtipné. Prišiel plán Superligy, vieme, fanúšikovia a teď ho zmietli zo stola. Tiež aj samotní hráči k tomu nejako prispeli. Niektorí nosili nejaký dres na ten prvý zápas po tej Európskej Superlige. Niečo tam mali napísané alebo niečo. A teraz na štadióne zomrie 7 tisíc ľudí v priebehu neviem koľko rokov a nevidíš ani jedného hráča, aby to nejako riešil. Nejako verejne. Nikto. Každý. Proste klapky na očiach. Nič. Ale ideme robiť Superligu, tak všetci sa idú z toho posrať, lebo ideme im zobrať Ligu majstrov. Ale potom prídu dôležitejšie veci, úplne dôležitejšie veci a ani jeden hráč, nikto, proste nič. Možno by sme niekoho našli, aby som nekrivdil, možno sa niekto našiel, ale aby z toho bola nejaká verejná kampaň, ako proti Superlige, absolútne nikde, žiadna kampaň, nikto proti tomu nebojuje. Hnus. Yes. Pretože to proste není trend, no, ako vystúpiť proti Superlize. Stoupneš si u všech fanoušků.
pokud se bavíme z toho pohledu, že my jsme byli, co se týče, jak jsme se bavili minule o těch agentech. Jo. Tak já bych určitě hráči, který je pode mnou, doporučil vystoupit proti Superlize. Jednoznačně. Mm-hmm. Protože ti to přidá ti to na kredit u fanoušků, dává to smysl. Jo, lebo prostě keby si byl prieskum, tak my jsme boli nie že úplní zastancovia Superligy, ale nám sa to páčilo z istého akože hľadiska. Jednoducho obmedzenie nejakých nezaujímavých zápasov, pozeráme sa na to aj skrz očami mladších ľudí, že by ich to možno viacej bavilo. Pozeráme sa na to skrz to, že nás ako fanúšikov veľkých futbalu niektoré zápasy nezaujímajú. Pozeráme sa na to skrz UEFU a teda a teda a teda. Ale proste priemerný futbalový fanúšik normálny bol každý jeden vyslovene proti a nevidel na tom jedno plus. Jo, je to jedno tak, plus na tom nevideli a tých plusov tam bolo podľa mňa veľmi veľa, ale tomu sa už nebudeme dostávať, ale ako si vravel trend, ako sme sa bavili s tými agentami, tiež by som povedal, áno, daj si to. Yes, a je veľký rozdíl, v jaký pozici sa k tomu vyjadruje my a v jaký pozici a potom ten samotný fotbalista. My si tady môžeme dovoliť říct úplne cokoliv. Nám môže bejt jedno, jestli nás mají fanoušci rádi nebo ne, ako na tom závislí proste nejsme. Ale pro toho fotbalistu je to trošku něco jako jinýho a ten fotbalista se musí tak trošku během těch 10 let, kdy hraje tu profi kariéru, zalíbit. No. Jasné, určitě ano, ale vravím, že neviděl jsem ani jedného, který by nějako vyjadřil nějakou podporu. No jasně, to je jako úplně... Jenom, že takhle, ale teď si vem, že prostě něco takového uděláš. A já bych se aj nedivil, kdyby byl potom tlak z té dané země, že pokud fakt nejseš Ronaldo nebo Mbappé, tak že by byl tlak na tu danou zem, aby tě potom nevzali na ten šampionát. To by si myslím, že by neuspěli s nějakým tlakom. Ale jako určitě by neboli nadšený, no minimálně, ale je to také, že já osobně by som do toho jako hráč šiel a jako člověk tiež, ale tak to jsou moje nějaké priority, ale nevidno to. A já s tím souhlasím. Já s tím jako souhlasím taky a za mě 100% je to věc, která by se měla řešit a kdyby se neměla řešit, tak ji tady ani neřešíme, že jo. Mm-hmm. Takže já jsem taky 100% za tyhle věci by měly být, za mě prostě všechny tyhle UEFA, FIFA jsou prostě té stejný jak v politice. Prostě jsou tam skorumpovaní lidi, kteří jsou tam celý život. A ja ešte len tak poviem ešte jednu vec. Vidíme to, ako dokázala UEFA z istej časti manipulovať tou mienkou o Superlige, lebo to bolo proti UEFA. Jo? Jo. Chápeš? Čiže vzniklo niečo proti UEFA. UEFA začala dávať tie vyhrážky, koniec líg, že ich vyhodia a ľudia sa zľakli hneď a následli na tú UEFA vlnu a už si šli iba tú UEFA vlnu, že proste Liga majstrov, zvučka, neviem čo všetko. A to bolo niečo proti. Ale ako náhle vznikne niečo, akože teraz sa rieši niečo v štruktúrach tomu, akože UEFA alebo FIFA, úplne sa to snažíme ututlať, že proste to neexistuje nič, proste chápeš ma, že nevzniklo to, neriešime to, lebo sa to týka nás, tak to neriešime, ututlávame to, nikto to nemôže riešiť, blablabla, ututlané. Ako náhle vzniklo niečo mimo, jo, ideme do toho, proti tomu, no, všetko. No ale víš proč? Protože ono to je úplne jednoduchý. Superliga měla vzít peníze UEFA a dát je klubům. To, co se děje v Kataru, dává peníze FIFA. Presně, tak jsem to chtěl povědět. To je prostě jedno, peníze bere, druhý dává. To, co peníze bere, tak je z toho obrovská kampaň, ty vole, všichni jsou z toho zděšený, fanoušci pomalu dělají protesty, to, že umírají lidi, nevadí. Tak jsem to přesně chtěl povědět. Ty peníze, to jsem se nevěděl vysomárik, ale doplnil si ma skvělo, takže jsem rád. Presně tak. Vlastne tak, čiže je to hrozné, ale čudujem sa vážne, že možno vy sledujete možno viacero tých hráčov na Instagrame ako ja, ja tam mám fakt iba nejakú špičku elitu, ktorá ma zaujíma, plus Jose Mourinho, a nevidel som u nikoho nejaké vyjadrenie k tomuto Kataru a podobne, ale keď niekto taký bol, tak kľudne nám napíšte, my ho určite pochválime a budeme radi, ale fakt som nevidel nejakú masívnu kampaň u niekoho, vravím, zachytil som iba jediného človeka a to bol Eric Cantona, ktorý sa k tomu vyjadril, ale inak nikto. Takže asi toľko k tomu. Jo, souhlasím. Leverkusen dlouhé měsíce bez koko se konce čte. Ja tiež nikdy neviem, či Virc alebo Firc, nikdy neviem. vážne. Ty vole. Bez Floriana. Takový talentovaný. Bayern prohrál po rýnské derby nejtěsnějším poměrem a navíc přišel o Floriana.
jenž v první půli střídal se zraněným kolenem. Talentovaný hráč musel být odnesený na nosítkách, vyšetřování v nemocnici následně potvrdilo prvotní obavy. Florian má přetržený přední křížový vaz a po operaci bude absentovat minimálně 6 měsíců. Velká ztráta, talentovaný mladý kluk, ale má celou kariéru před sebou, takže doufám, že se po zranění vrátí a bude zase řádit Kručina jeden. Hmm. Co ty a Florian? Já jsem se akože hrozně akože bavil, keď tam byl ten Firc Florian, já budu volat Firc. Okay. Firc, nevím to, dobré, Firc budeme ho volat. Šik a právě Diaby. A teraz Šik zranený, Florian zranený a ostal iba Diaby a vidíme, že aj tá forma Leverkusenu šla dole. Ale keď sa pozrieš na tie čísla toho útoku, akože Šik, tento borec Florian a Diaby, masaker. Fakt masaker. A aj samotný Florian, ako to je brutálny nástupca Haverca, aspoň čo sa čísel týka. Schválne si chcem túto sezónu, ty si mi nepovedal, aké máš štatistiky, či povedal si? Nepovedal si. Ja vám to hneď už vyhľadám. Florian. 10 gólov, 14 asistencií. Čávo má 18. Cením. Čo by som povedal, celkom hukot. Celkom hukot. A keď to spojíte, a keď to spojíte so Šikým, keď to spojíte s Diabím, tak máte možno, by som povedal, schválne aj asi... No, schválne. Máme tu na Transfermarkete, že top scoring trios. Hej, že najlepšie... Bude kámo Lewandowski sám více ako oni. Tak Lewandowski má 43 gólů, že jo? Dáme si top 5 league, to nás zaujíma najviac. Vyšné moc nie. Tak prvý je Bayern, 46. Trojica Leva Gnabry Sané. Leva má 29. To je nejak málo, kámo. To iba jo, top 5 league. To bude jenom v lize. Aha, tak dáme, okay, dáme top 5 league, národné poháry, Champions League a Európska liga, aby to bolo korektné. Jo. Protože já vím, že Leva sám má 43, já jsem teďka dělal to video jo. Na tu Fortunu a jo, Bayern, sám má 43. Bayern má 70, Liverpool má 60, Real 59, Lipsko 50, Leverkusen 46, 5. miesto, Bayern Lewandowski, Sané, Gnabry, Liverpool Salah, Jota, Mané, klasika, Real Madrid Benzema, Vinicius, Asensio, Lipsko Nkunku, Silva, Forsberg a Leverkusen Šik, Diaby a práve Firc 46, čiže 5. najlepšie trio. Predčilo to napríklad trio Manchester City, Mahrez, Sterling, De Bruyne, alebo trio napríklad PSG, Mbappé, Messi, Neymar, 38 gólov iba. Hmm. Áno, z toho Mbappé má 26. Yes. Je, takže to je také zaujímavé, taktiež trojica Ronaldo, Bruno a Basman, Greenwood. Čiže veľa zaujímavých týchto trojíc predčila táto trojica Šiky, Diaby a Firc. Yes. Šikovný Kručinové. Šikovný. Vinicius a nová zmluva v Reále Madrid? Otáznik. Fabricio Romano informoval, že Real Madrid pracuje na tom, aby Vinicius Junior čoskoro podpísal z Merengues nový kontrakt. Dlhodobý projekt Los Blancos počíta s Viniciusom, ktorý sa v tomto ročníku nesmierne zlepšil, pričom v jeho prípade sa očakáva ďalší progres. Aj keby prišiel do klubu Kylian Mbappé, Vinicius sa o svoje postavenie báť nemusí, čo dáva asi aj zmysel. Takže Vinicius nový kontrakt, nemá dôvod odchádzať, nemá dôvod nepodpísať a Real Madrid má dôvod mu to dať. Asi by som to zhrnul takto skratke. Easy, určite, určite Vinny. Nie, o čom. Čo týka toho Mbappého, posledná odrážka, nemá to na neho žiadny vplyv. Mbappé bude hrať napravo, Vinny naravo, Benzema na hrote a práve vplyv to bude mať na Edena Hazarda a Asensia a Rodriga a tiež Joviča s Marianom Diazom. Nejako... Však nikto z nich nehraje. Že ja viem, že Jovič nehraje, ale len tak chcem povedať, že aj v prípade, ak sa Benzema dlhodobo zraní, tak nepríde šanca pre Joviča a Mariana Diaza. Na to zabudnite. Pôjde Mbappé na hrot a napravo pôjde Rodrigo alebo práve Asensio. No jasný. Takže pozícia útočníka je za mňa v Reále Madrid vyriešená. Tam priestor na to, aby Jovič dostal šancu, nie je jednoducho. A plus Ancelotti a jeho nerotácia. A taktiež sťažené minúty určite aj pre Asensia s Rodrigom, pretože bude tam vlastne Vinicius, Benzema, Mbappé. A koho dáš dole, ak chceš meniť nejaký herný priebeh? Dáš dole Viniciusa?
No jasně, no. A dobre, pošleš hore Rodriga, ale akože Asensio s Mbappem to moc akože nie je nejaký chápeš, akože... Ja si chcem, že pôjdeš posíliť ofenzívu tým, že stáhneš Mbappé, ohráš tam Asensio. No chápeš, to nedáš. Jdu to oživiť. Jo, rozbehať. Ty kokos, to by bol geniálny. Čiže... Ja, preč si istil toho Mbappého? No, chtěl som to oživiť, poslal som tam Marka. Jo, takže pre ten širší káder Realu Madrid celkom nebude to príjemné s tým Mbappém, vravím. Pre tých útočníkov úplne nie. A no tak vôbec, že Mbappé je presne ten hráč, ktorý nestřídá. Mbappé proste nestřídá, ten hraje non-stop, každý zápas. No. No práve. A Benzema taky, takže jediný, kto tam jako môže střídat, je Vinicius. A ani ten moc nestřídá. Mm. Samozrejme, iné budú zápasy, keď jednoducho bude vyhraté a tí hráči možno pôjdu dole Liga majstrov, niečo oddychnúť si. Tam, no jasne. Tam asi to bude normálne, ale vravím, keď to bude nejaký zápas, že Real bude musieť otáčať, bude chcieť vyhrať, tak akože sorry, ale vždycky budeš veriť tomu Mbappému viacej ako čerstvému Asensiovi. No jasne, a ako otázka, vem si, že Roncek nestrílal ani za vyhraných zápasů, jo. To nebolo tak, že on by chodil v 70. dole, když to bolo o 3. On proste dohrával zápasy, ja si myslím, že Mbappé nebude střídat, Mbappé není zvyklý střídat. Možno Benzema, ale možno Benzema s vekom ešte, alebo tak. Jo, možná, že Benzema môže třeba chodit jako dolů dřív. A nevěřím tomu, že Mbappé bude nějak jako střídat, když ani za vyhraných zápasů. No ale keď půjde Benzema dole, Mbappé může jít nahrát, ta pravá strana stane jako uvolní. Jo, to jo. To už ale ta minuta až pre Rodriga, pre Asensia, vám, cez Viniciusa jedině asi. Je to tak, no. Hmm? Je to tak. Asi nastal čas ukončit mé působení na evropské scéně, připustil Vidal. V květnu osloví už 35. narozeniny a v Itálii je takřka veřejným tajemstvím, že mu Inter Milan neplánuje nabídnout novou smlouvu. Proti Liverpoolu sice dvakrát nastoupil v základní sestavě, v sérii A se však stěží vyšplhal na 500 odehraných minut. Změnil jsem si účes, abych na sobě něco změnil, abych zkusil, jestli si mě trenér na tréninku víc všimne, protože jsem moc nehrál. Teď je důležitější, že mě každý viděl proti Liverpoolu a to už mi nikdo nevezme. Prohlásil pro chilské rádio. V něm Vidal mimo jiné překvapil tím, že dle svých slov je přesvědčený, že jakmile ukončí aktivní kariéru, ujme se kormidla chilské reprezentace. Do té doby má však ještě konkrétní plány, i co by profesionální fotbalista. S ním o hraní za Flamengo. Miluji ho, jednou za ně nastoupím, určitě proto udělám maximum. Jako... Arturo, výborný fotbalista, skvělá kariéra a myslím si, že přechod do Brazílie by dával smysl. Dával smysl? Určitě ano. Na druhé straně my se stále bavíme, že Vidal je první náhradník v Interi Miláno. Jo. A já jsem taky zvědavý, jak ho jako nahradí třeba. Ne, že on by byl nějak ultra dobrý, ale nebo byl, ale už teď už je starší. Ale i s tím, víš, jakože... Inter prostě nemá prachy. A ono jako já třeba osobně záleží, jaký bych chtěl, nebo jako kolik bych chtěl vydat, ale já bych možná i uvažoval o prodloužení o rok ještě. Hmm. Samozřejmě se snížením platu, ale uvažoval bych za mě jako ještě o prodloužení. Za mě by nebylo už jednotka, ale sorry, all the way vydal před Vesinom a Gagliardinim. No jednoznačně jako. Hej, jako nebol, akože za mňa ideálne musí prísť ten záložník, ktorý tam bude robiť konkurenciu, dajme tomu pozícii číslo 8 a Hakanovi, pretože Barella zahraje toho ofenzívnejšieho, hej. Čiže pre mňa ten hráč na tú 8 musí prísť, s tým, že na 6 tam je ten mladík vo Francúzsku. Ale si tam musí prísť a vydal by tam bol práve už tým druhým náhradníkom, čo v jeho veku je pre mňa stále OK, zahral by si, ale akože keď Vidalovi nepredlžia kontrakt, akože čo Gagliardini a Vesino. Ty sa posunú na jeho pozíciu? Neviem. To by bolo hodne zvláštne. Neviem, ja som tiež fanda radšej toho, že Vidal ostať a zbavme sa tých dvoch, hej? Určite. Ako práve Vidala, no. Takže neviem, no. Ale otázny je plat. Mňa by neprekvapilo, keď mal Vidal veľký plat stále. No to má, to je jasný, že má furt veľký plat. To má. A možno, že on nemá ambíciu hrať v Európe. Hele, je to dosť, no bo takhle, on podľa mňa možná ambíci má, ale podľa mňa chce hrať třeba v základu, víš, že prostě, nebo ne v základu, ale aspoň na pomezí. Že víš, že teďka prostě vidí, že odehrá nějakých 500 minut a není s tím úplně spokojený. No. Mm-hmm. A popravdě,
akože toto mu asi aj verím, že snívam hrať za Flamengo, milujem ho, jedno za nej nastúpim. Tomu možno aj verím, pretože má koniec kariéry a asi už nemusí si nejako namýšľať, že áno, som tu, keď prestúpim, že tu som chcel hrať celý život. Ale keď to tvrdí už teraz, alebo keď to povedal aj skôr, tak asi je to pravda. Takže možno aj také nejaký splnený sen Flamengo, však jo. Vydal je z Južnej Ameriky, tak asi mal tam nejaký preferovaný klub v Brazílii, ktorá je tá najlepšia súťaž, takže možno takto si nejako splniť ten sen, tak asi aj toho láka, no. Jo, souhlasím a jako Brazílie mi přijde fajn a pro Vydala to může být hodně zajímavá možnost. Pojďme ďalej. A může tam třeba ještě vyhrát prostě jeho americkou ligu mistrů, že jo? Ty se nevím, jako na tom je Flamengo. To taky vůbec netuším. Ale mají tam, ale vím, že to před dvomi rokmi to myslím vyhráli s Gabrielem Barbosom. No a to si myslím, že by mohlo být pro ně jako velká motivace prostě tohle ještě vyhrát. No. Jednak tu brazilskou ligu, ale zároveň i brazilskou ligu mistrů. Takzvanou Copa Libertadores, aby jsme byli odborní. Koko jsme jaký odborníci. Origi do AC Milan, otáznik. Gavi do Liverpoolu, těž otáznik. Fabrizio Romano, Vojbotka. Divock Origi je pre AC Milano viac než len prestupový cieľ. Origiho kontrakt s Liverpoolom vyprší na konci tejto sezóny. Samotný hráč a taliansky klub sa snažia dosiahnuť predbežnú ústnu dohodu. Gerard Romero. Liverpool má záujem o Gaviho z Barcelony, ktorému ponúka kontrakt s platom vo výške približne 5 miliónov libier v čistom za sezónu. Kontrakt 17-ročného záložníka z Barcelonou vyprší v roku 2023 a má v ňom zahrnutú výkupnú klauzulu vo výške 42 miliónov libier. Diskusia so španielským klubom o novej zmluve zatiaľ stagnuje, tvrdí Romero. Začneme tým Origim AC Milano, za mňa úplne dokonalý nákup pre ACčko, žiadne prachy, Origi síce nehráva veľa, ale už ukázal v minulosti, že vie dávať góly, vie rozhodovať zápasy. A keď sa pozrieme na ofenzívu ACčka, je tam Žirút, je tam Ibrahimovič a vieme, že Origi dokáže zahrať v útoku, ale nemá problém zahrať kľudne aj ľavé krídlo. Nie je to síce nejaký možno náš preferovaný krídelník, ale už tam nastúpil, dokonca tam dal aj z tejto pozície góly. Ide vždycky o systém, Origi stále dobrý vek, zadarmo, vravím, all the way, here we go, poďme na to. Souhlasím. A pre neho... Jo, pro ACčko je to výborný přestup. A pre neho je to vlastne, bavíme sa o tom, že ACčko s nejakou pomerne veľkou pravdepodobnosťou možno aj vyhrá titul v sérii A tejto sezóne. No, a bude hrať určite Ligu mistrov. Určite bude hrať Ligu majstrov, to je už prakticky jasné, takže bude hrať Ligu majstrov, veľký tím, možno stále nie v úplnom rozpoložení ideálnom, keď sa bavíme o európskej scéne samozrejme, ale bude hrať Ligu majstrov. Budú bojovať o titul. Budú bojovať o titul, v tejto sezóne ho zrejme vyhrajú, čiže pôjde do týmu úradujúceho šampióna, s miestom v zostave by možno nemal mať problém, hej, cez Žirúda i Ibrahimoviča, potom tá pozícia na krídle by mohla byť otvorená pre neho aj, takže zdarma pre ACčko. Ten plat nebude nejaký astronomický, asi proste fajn. A čo sa týka Gaviho, tak to je za mňa akože bullshit. To je, neverím tomu. Ako záujem Liverpool môže mať, ale prečo by 17-ročný Gavi išiel do Liverpoolu, keď v Barse hrá základ? Španiel, odchovaný, za tom nevidím zmysel, sorry. Jako za mě by to taky bylo zvláštní. Jediný, co já si myslím, že to spíš je takovej tak, že hej, chci víc peněz. Takový Ramos styl. Je to možné, ale vravím, jako nedávalo by mi to z jeho, jakože v jeho veku a v jeho aktuálnej situácii by mi to absolútne nedávalo zmysel. Ako viem, že Gavi sem tam hráva na krídle, je to záložník a tak, ale akože v zálohe Liverpoolu by sa možno ešte dokázal presadiť, ale akože na krídle nie. Bavíme sa o tom, že je to záložník stredný. Tam by sa možno dokázal presadiť, ale akože prečo si zničiť tú pozíciu v Barcelone a ísť do väčšej konkurencie, keď tam má isté miesto? Nemá podľa mňa to nejaký zmysel. Za mňa taky ne. Ja v jeho pozíciu bych 100% zústal v Barcelone. Ako dobre, teraz bavím sa o tom, že prichádza Kessi, otázka Busquets pôjde dole, možno sa De Jong presunie na Busquetsovú pozíciu. Akože momentálne, kým hrá, a je mu garantované miesto a s ním Xavi počíta, že áno, chcem s tebou, rátam s tebou, do ďalšej sezóny budeš hrávať pravidelne, nemám dôvod odchádzať. Možno, ale kto vie, možno prejde pol rok, Gavi stratí miesto práve vplyvom tých nových posil miesto a ten prestup bude dávať zmysel, ale v aktuálnej, terajšej situácii mi to zmysel jednoducho nedáva ísť do Liverpoolu. Čo mne taky ne. Však Borec je na scéne 3 čtvrte roka. No. Je to tak, no.
Takže toľko k tomu. No a poďme teraz na to najzaujímavejšie. Z toho, čo tu máme, rubrika Hlas Lidu. Prečo vypadol Juventus z Ligy majstrov? Máme tu hneď prvú strelu. Majú malo tiktokerov, iba Dybalu. To je, pravda, predstav si toho Chiellinho na TikToku. No presne, predstav si Chiellinho na TikToku, kámo. Alebo Moratu, stále v offside, ty vole. Ty kokos, by stál vedle záběru. Nebo kámo, ne, víš co by kámo dělal Morata na TikToku? Víš, že když natáčíš a pouštíš tam ten odpočet, ne? Mhm. Tak máš 3, 2, 1 teď, no tak Morata by zašlo 3, 2, Morata už by tancoval, jak by byly 2. Vytancoval, by tam přišlo, už by dávno byl roztancovaný. No, už roztancovaný, ztratilo by to pointu, no. Ne, asi úplně, jo. Vždycky, ty vole, zase vole, o 2 sekundy to nějak nevyšlo, ty vole. Chudák Alvaro, ty vole. Takže ceníme, určitě je to jeden z důvodů, proč Juventus neuspěl. To se asi zhodněme. Yes, a zároveň jako Dybala byl na lavičce ještě, že jo? Takže vlastně nebyl žádný TikToker na ihrisku. No, v základu nebyl prostě žádný TikToker, Dybala tam přišel až v závěru a tam už prostě Sevilla byla roztancovaná, takže to bylo složitý. Je to tak. Teda Sevilla, Villarreal. Villarreal byl roztancovaný, takže už bylo po. Protože chcú dokázať, že stále patria do skúšené pietky. No. Tam práve máme tú dilemu, že jak sa rozhodovali. Či vypadnúť z Ligy majstri, alebo vypadnúť do skúšené pietky. No. Yes. Rozhodli sa pre ten druhý variant? Pro druhý? No, tak vypadnúť z skúšené pietky. Ale asi nie, pre prvý, sorry. Ježiš, ja som kretén. Práve proto. No, jakože, tak ono vlastně nějak by z té zkušení pětky nevypadly, jako jo. To chce delší dobu, ale jako podle mě si to chtěli pojistit, aby zůstali v té zkušený pětce. Chtěli mít prostě jistotu. Mm-hmm. Čo vravíš na komentár? Protože jsou matli. Matli? Matli. Nevím, co je matli, ale zajímavý. Ronaldo skazil DNA, sú ešte v šoku z toho. Ale hlavne pozitivita. Kostýle, a ich ambasáduje Ole, ne? Myslíš, že sú z toho v šoku, že Ronaldo odišiel a že im skazil to DNA? Ja som jako bol dosť překvapený, že tenhle komentář prišiel až teď. Mm-hmm. Ja som čekal, že to budou první tři. Mm-hmm. První tři, že proste budou, protože Ronaldo... Hele, všichni víme, v jakém roce Ronaldo odešiel z Juventusu. Jo. No v jakém? No minulom. No? 21. A jaká to byla sezóna? Jaká to byla sezóna? No 2021 a 2022. Jo? Nerozumím. No kokos, prostě jsi idiot. Prostě Ronaldo odešel z Juventusu v sezóně 2021-2022. Jo, už byla rozohraná. Jo, už byla rozehraná. A teďka Juventus vypadl v Lize mistrů v osmi finále zase. V jaký sezóně? Aha, 21-22. No, takže prostě to bylo tím, že Ronaldo tam byl ještě letos, takže oni jsou furt otřesený. Jo. Je to furt stejná sezóna, tam jako to je jasně, to vidíš. Tam si jasně viděl ty prvky. Ty prvky toho DNA tam bez je jednoducho chýbají. Chyběly zkušenosti. Buffon, Chiellini, Bonucci a Ronaldo. Tak Ronaldo ne, ale Buffon, Chiellini, Bonucci souhlasím. Souhlasím a já. Mal jsem to potom také velmi dobré, ale to teraz tak prechádzam. Lebo Rabiotova kreativita byla až tak dobrá, že na schvál vypadli. Rabiotova kreativita. On hral Rabiot? Hral. Kokos, tak to bylo tím, no. Čo, už jenom to, že vole, postupuješ, boješ o postup Ligy mistrů hraje základu Rabiot. No, zajímavý. A byl tak dobrý, no. Že až na schvál vypadli. No, tak on prostě to Juventus to udělal schválně, že oni si chtěli Rabiota udržet a nechtěli, aby ho všichni viděli v té Lize mistrů. A na Itálii nikdo moc nekouká, tak tam klidně může zářit dál. No právě. Ale v Lize mistrů nesmí, tam by zazářil jak Vidal a co potom, by šel do Flamenga s ním. No právě, a keď vytvoril pár šancí, ale nikto z toho nedal gól, tak to nikto až tak riešiť nebude, lebo nemá asistencie.
No přesně, to Vlahovič to udělal pro něj, že jo? No. Prostě schválně ty šance neproměnil, aby mohl zůstat Rabiot z týmu. Mm-hmm. Je to tak, je to tak. Lebo nemajú Buffona, ktorý naopak pridával DNA. No, a s Česným. Buffon by chytil tú penaltu, že jo? Bolo jasne vidieť, že proste s Česným mu to takzvané nelepilo. Nelepilo. Jako doslova, tak tá penaltu mu sjela, že jo, po ruce. Je to tak, sjela mu po ruce. Yes, tak to bolo stejne ako minulé United, jim to taky nelepilo, že jo? Ale i golmanovi to môže nelepiť, nejenom hráčom, ako pri spracování. Mm. Ale i při penaltách to může nelepit a to prostě pravda. To bylo vidět, no. A jako Buffon by prostě, jednak by mu to lepilo, protože ten je zkušený a ví, jak se má na to naladit. A má DNA Juventusu, proto tam ještě nikdy nevyhrál Ligu majstrov. Přesně tak. Ne, tak to si nedal, kámo. Ježiši. A jaká je ta DNA Juventusu? No nesmíš nikdy vyhrát Ligu majstrov. Ronaldo vyhrál. 5krát. Kokos, no. Ty vole, ty jsi na to přišel, kurva. Ty jsi přišel na to, proč jim Ronaldo tak vadil. On vyhrál Ligu mistrů 5krát a oni furt, že nemá DNA, že jim zkazil DNA. A my furt tady, že... Hej, tak o co jim jde, ty vole, jaký DNA? Ten Buffon furt úplně rozlobený, ne, Ronaldo, ty vole. Kurva, o co ti jde, Ronsku? Tam běháš, tam klikuješ v šatně, vole. A od začátku je to jasný, on jim kazil DNA, protože tu Ligu mistrů chtěl vyhrát. A Ježiši Kriste, a oni furt to nechápali, tak končili v 8. finále, že jo? Ty vole, a máme to rozluštěný, ty vole. Jsme na to čekali tak dlouho. Je to tady, ty vole. Yes. Natočte si to, lidi, než to smažou. Sdílejte po Instagramoch. Yes, sdílejte tuhle část, než to smažou, aby všichni věděli. Přiložte to do angličtiny, do španělštiny, do všech jazyků, do italštiny hlavně. Ale tam ti to zakážu v Itálii, tam to ne. Ale no, sdílejte to hlavně. Další důvod, prečo Juventus vypadol z Ligy majstrov. Pretože no. Poslali Ramseyho na hosťovanie. Totálna debilovina. Yes. Šírka kádru a tak, no. To je práve im tam chybil nejakej bojovnej běhavej. A videli sme proste, Rangers vyřadili Dortmund. Je to pravda. Jako, je to jasne vidieť proste, že vyřadili Haalanda. Víš, koho má Villarreal? Morena, a ten ešte bol zranený. A stejně jiného gola. Je ten velmi dobrý, fakt velmi dobrý a podle mě aký dost pravdivý. No. Začali nakupovat za peniaze a nie zadarmo, pokazilo jim to skvělou politiku. Je to pravda, momentálně, když jako Juventus bude v nějakém studiu Ligy mistrů, tak to bude velký. Lebo už nakupují za velké peníze a už nemají ne, skvělou politiku. Ne, teď už nakupují, víš, tady zbytečně utrácí peníze za Vlahoviče, předtím měli jenom zadarmo. Ramsey, Emre, Kos Rabiot, bylo spoustu takovejch. Mm. Takže to souhlasím. Ale Kokos, pouštěl jsi to video, který já jsem ti posílal z toho studia? Ano, samozřejmě. Můžu to pustit? Pustí to. Kokos, to je bomba. Já vám něco pustím, jo. Já jsem natáčel studio, já nevím teďka, na čem to bylo. Jestli to byl Premier Sport nebo Nova Sport. Počkej, já vám pustím zvuk, kde to je. Tady. Tak počkejte. Jdeme na to. Je to po zápase Juventus Villarreal a nějaký, já ho neznám, ale nějaký host, tam bude jméno vlastně, já ho přečtu. Jo, vím, kdo to byl. Byl to ten trenér reprezentace a dřív myslím, že trénoval Spartu. David Holoubek, myslím, že se jmenuje. Doufám, že jsem mu neskurvil jméno. Ale, no. A takže trenér, mám pocit, že trénoval, no, prostě teďka trénuje 19, v minulosti myslím, že trénoval i Spartu a tohle dal jako vyjádření jako top trenéra, člověka, který se jakože nejenom, že zajímá o fotbal, ale že se živí fotbalem jako fotbalový trenér. Jeho vyjádření, co se stalo s Juventusem. Myslím, že by se hodil do hlasu lidu. Je to až možná krutý výsledek s ohledem na tvojínský klub. Co říkáte na ten průběh zápasu teď. A především druhého poločasu? Teď poslouchej. No, za mě
já jsem předpokládal, že Juventus ten zápas zvládne. Ten výsledek 3-0 je prostě jako špatný, určitě to udělá takový jako špatný vliv do toho klubu, do toho týmu, protože s tím rozhodně nemohli počítat. A co se týče toho utkání, tak hraje se to na góly a žádný nedáš, když máš ty šance. Tak prohraješ. Především jako očekával, že... No, takže tak prostě, je to špatný, stalo, udělá to v klubu hodně špatného a hraje se na góly. Mm. Je to pravda. Jsem rád, že takhle i v televizi podporuju rubriku Hlas lidu. Mm. Ceníme i my. Yeah, mimochodom, ceníme. Mám tu obrovský strop, který prostě zbůra internet. Ne, ale počkej, jenom ještě úplně poslední věc, jestli u toho jenom chci zastavit. Hele, co ty si o tomhle jakože myslíš, jakože... Když si představíš, že já ho jako neznám, jo, toho týpka, ale když si představíš, že trénuje vlastně reprezentaci, ne teda Ačko, ale i tak. A jakože to vyjádření za mě bylo, jako kdyby, nevím, jak kdyby, ty vole, jako já si nedovedu představit, že by se takhle vyjádřil někdo z hostů na našich podcastech nebo my. Mm-hmm. Vím, že já jsem dneska byl na Fortunu, jakože second vodo, prečo vypadli. Samozřejmě vzpomenul jsem aj tie, které sa týkali priamo zápasu, to bola chyba Ruganiho, to proste bol dôvod. Pomenul som nepremenené šance. Ako to je fakt za mňa. Ale v ďalších dôvodoch som rozprával už o tých dlhodobých problémoch toho Juventusu, že jednoducho je tam niekde chyba, ten tým nie je dobrý, chyba tam nejaká kvalita, chyba tam niečo a podobne. No akože neviem, čo ty očakávaš presne od toho. Ako ono to znie blbo, ako on povedal fakt, akože v jednej časti povedal pravdu, akože keď nedáš góly, nevyhráš, ale je to ako také dosť slabé vyjadrenie, no. No ale hlavně víš i ten začátek, že no, jako je to špatný, v klubu to udělá hodně špatného. No jasné, jakože... Ona je to vlastně jako pravda, je to špatný, udělá to hodně špatného, ale jako... Čakal by si viac. Ty vole, jakože, hej, sorry, ale my jsme jako amatéři a myslím si, že to vyjádření by bylo úplně na jiný úrovni a od člověka, který trénuje v reprezentaci, bych čekal nějaký jako rozbor, něco, že OK, tak ty vole, tu jim to tady vysvětlit a čekal, že on nás bude učit, jakože co tam vlastně. Ale hlavně, víš, oni jsou srdiečkáři, kámo. Nás veľa ľudí hejtuje, nevím, že je to velké množstvo, ale vždycky se nájde nějaký hejt komentár preto, lebo my věci pomenujeme jakože na rovinu, jako to vidíme. My prostě povíme, ano, Juventus je v píči. A my to prostě povíme na plnou hubu a nebudeme robit nějaké omáčky kolo toho, že nie sú v píči, alebo že dajme jim čas, šancu, alebo prostě sú v píči, tak sú v píči, no, that's it. United, my to prostě povíme, ako to je. A oni sú všetci takí srdiečkári, prostě hrajú to tam, že no, tak čakali sme, že vyhrajú a toto a hento a tamto a nedarí sa im, ale oni to možno zlomia a to, vieš, a také tie veci, no, prostě tamto nikto nepovie na plnou hubu, lebo a to se divím, jakože víš, že jako já se tomu, jakože reálně je to pro mě fakt, že překvapení. A na druhou stranu pak, když Southgate veme McVeiro do repre, tak říkám, hele, vlastně je to všechno v klidu, pohoda. Kámo, představ si, kdyby nás v studiu opýtali, že proč United prehrali. Ty vole, kámo. No, hele, takhle. Já jsem byl v tom studiu tehdy na ten Real Madrid Barcelona. A ono to tam prostě nemůžeš mluvit tak, jak na podcastech, tím myslím, že si tam dáš 10-minutový monolog. Ty tam máš prostě nějakým způsobem určený čas, jak dlouho můžeš mluvit. Já si teďka uvědomuji, že to docela dlouho, takže já si to přesně nepamatuju, ale vím, že to tam bylo, hele, zhodnoť to jednou, dvěma větama. Ale já, když jsem něco k tomu chtěl říct, jako třeba o poločas, tak jsem řekl, hele, můžu si vzít trošku delší slovo. A bylo to, že jsem třeba, jak jsem dělal ty sestavy, to myslím, že bylo před zápasem, tak jsem tam mluvil jakoby trošku jako delší dobu, kde jsem říkal, hej, tohle. Ale jinak to tam fakt funguje tak, že ty musíš to zhodnotit, dejme tomu, do 2 až 3 vět, aby to jako odsejpalo, protože tam nemáš jako tolik času. Ale i tak v těch 2-3 větách se dá nějakým způsobem říct něco, co dává smysl. Já jsem si dnešné video pre Fortunu, ktoré budete mať niekde v popisku alebo niekde, bude tam, pripravil za 15 sekúnd. Je to 7 dôvodov, prečo Juventus vypadol v Lige majstrov. Áno. Prvé sa týkajú, 3 sa týkajú iba toho zápasu, zvyšné 4 sú podobne. Zlyhali v zakončení, to je proste fakt. Chyba Ruganiho, ktorá rozhodla zápas. Super, Villarreal, vieme, už som to rozprával v tomto podcaste. Jednoducho boli v pozícii favorita, hoci na to podľa mňa ani nemajú, ale boli v pozícii favorita plus super, kde musia oni tvoriť, kde oni musia hrať, od nich sa niečo očakáva, zlyhali tam.
Ďalej, ďalší bod. No, hele, sorry, do to skáču. Stačilo by tohle říct. No, a ešte len ďalšie 4. A tohle bych, kámo, úplne očekával, ale od trenéra, že proste, ty vole, akože ví, že jenom tuhle, jenom by stačil tenhle jeden bod, že prostě problém mohl být jasně zakončený, OK, ale to, že oni byli v pozici toho týmu, který musí tvořit a že momentálně prostě na tom nejsou úplně ideálně. A že jsou pod tlakem. Jsou pod tlakem, chybí jim kreativita a víc by jim vyhovovalo, kdyby mohli být role outsidera. Kámo, tohle kdyby řekneš, já neřeknu ani slovo a ještě řeknu, hustý, ty nad tím hezky přemýšlíš, chválem. Mm-hmm. A tohle, a já bych hlavně, tohle bych jako... To, jako spíš to bylo jako povinnost od člověka, který jako je trenér reprezentace. A já to nemyslím vůbec špatně, ono to vždycky jako to nemyslím osobně, buď tomu, že prostě to není, je to jenom čistě jako na to vyjádření na tohle, že já bych fakt očekával jako něco takového, co, a to není dlouhá věc. Není dlouhá věc. To je, to možná by si řekl za prostě stejnou nebo možná i kratší dobu, než co on tam vyjmenovával nějaký body, který za mě byly jako fakt mimo. Jako fakt jako prostě divný, jak kdyby se zeptal nějakého prostě borce v hospodě, úplně nějakého random, co kouká na Ligu mistrů dvakrát ročně. Mm-hmm. Možem doplnit ďalšie věci, aspoň to budete vědět, čo bylo vo videu, keď si ho ještě nepustili. Ďalší bod, chybou nie je Allegri, protože dostával kritiku, on za to prostě nemůže, kde je aktuálně Juventus a podle mě s tým týmom odvádza dobrou robotu. Dlhoročné problémy, právě kreativita, nákupy a teď, o tom správáme stále dlho. Tým je aktuálně v prestavbe, sice Villarreal malý, akože... poraziť, to sa asi očakávalo, to som už vravel, ale jednoducho ten tým je aktuálne v prestavbe, je hodne mladý a potrebuje sa ešte nejako európsky vyhrať a 7. bod, to je taká akože oddychovka, prekliatá Liga majstrov, hej, akože to je len taký posledný bod, že jednoducho Juventusu to dlhodobo v Lige majstrov nejde, hej, to už tam samozrejme dávať nemusíme, ale to som len tak tam dohodil ako ten 7. bod. Čiže toľko, asi, yeah. Asi k tomu, no a aby sme sa vrátili späť k rubrike Hlas ľudu, tak prečo Juventus nevyhral ďalší fakt špicový, to ťa akože úplne sa rozsekáš, priprav sa na to. No, ja už som teďka trošku rozhozený z toho, jak som to pouštiel, ale pojď. Nie, nebuď, to ťa opäť vráti na tú vlnu. Lebo nehrali 13. a 14. najlepší hráči sveta. To tam bol Bonucci s Chiellinim. Jo. Jo? Jo. Kokos. To je hrozná strela, sorry. Kluku, řekni něco? No. Jak kdybys byl hrozně daleko od toho mikráku, nebo slyším tě, jak kdyby si křičel z kuchyně, že za chvíli přijdeš s nádobím. To fakt? Jo. Stále? Jo, furt. Zaujímavé, lebo obezko mi nahrává. Taj dobrý, taj dobrý, teď už dobrý. Tak to jsem rád. Jo, jako hodně úlet, tak jako Bonucci, Chiellini, hodně zkušeně. Kluci z toho, z Eura. Tak jako druhý zápas Paříže rozhodl zase nejlepší golman na světě, že jo? Suverénně. Ty jsi chumaj. Počkaj, jdeme ďalej. No a potom aj v správach uložené asi dvě. Nebo počkej, a ty o tom jako pochybuješ, že Donnarumma je nejlepší na světě, že jak vyhrál cenu. No jasné, že já se reagím týmito cenami. Já za mě Donnarumma je nejlepší golman na světě. No jako jednoznačně. Prostě tentokrát mu to nevyšlo, ale prostě chce to trochu štěstí, v klubu to udělá hodně špatného, ale prostě je to ono, fotbal se hraje na goly a kdyby neudělal tu chybu, tak neprohrajou, ale to se může stát prostě. Mm-hmm. Opět máme nějaké navážení na Ronalda, ale chlapec to pro mě ještě krásně zdůvodnil, takzvaný Ronaldo efekt, to isté jako so Sportingom, Ronaldo narušil DNA a odtedy Sporting v Evropě nikdy nevyhrál. A oni psi jako, no, seru na to. Bože. Chybal univerzál Dybala. Je to tak, s tím souhlasím. Ďalej tu máme strašne veľa na to DNA. Ďalej, že chýbajú im skúsenosti. Veľmi dobrý dôvod je jednoduchá odpoveď. Vlahovič nahradil Ronalda. Nechápu. Tak Ronaldo kázal DNA, mal 7, teraz by mal Vlahovič. Jo, takhle. Jo.
Ale čím jí kazil Vlahovič, to splňuje, když nevyhrál Ligu mistrů. Nevím, ale prostě asi kazí DNA. Jo. Sakra. Protože nemají Freda. Kámo, ale Fred co zadal z tu patičku. Já vám to ukážu, hej, to se poserete. Kámo, kde to je? To jsem ti taky posílal. Jak, vole, Bolko je můj nejčastější ten pisatel. Nebo jako, kdybych se podíval, komu nejčastější posílám zprávek, je to suverénně velko. Tyjo. Kámo, ty mám hrozný hukot. Počkej, já vám ukážu patičku Freda. Jede to? Jo, on to se to napísil, kurva. Je to tam vidět? Nevím, nepozerám. Iba to kričí hodně. Jo, je to tam vidět. Jo. No, a tam klíčová byla ta první patička, kde to tam prostě poslal a pak tu druhou patičku, když se tam projel mezi nima. No, úplnej Ronaldinho, ty vole, kam. Nevím, co se stalo s Fredem za poslední dobu, ale on tam furt dělal nějaký parádičky a patičky, ty vole. Minule u toho Ronalda, jak tam jenom, ty vole, poslal tu přihrávku jako takým stylem, kde se ani nepodíval. No, prostě úplně jule. To je zborce, co nebyl schopný přihrát na metr. A tak jako furt prohrává osobní souboje, na tom se nic nezměnilo, ale přidal k tomu patičky, je to opravdový Brazilec. Kámo, další úlet. Protože Cuadrado nehrál ľavého beka. No, je to tak. Tam spou furt doprava, vole. Potřebuje jenom na to, že jo, na opačnou nohu, ať může chodit do středu, jak Robin z druhé strany. No a teraz jdeme na ty dlhšie, které mi přišly do správ, lebo to borci, jinak je tu strašně veda, strašně veda. Fakt tu jsou některé... Niektoré, inak mimochodom jeden týpek to zhodnotil podľa mňa tak dobre ako ten manažer, či koho si ty rozprával, neviem ako sa už volal. No. Ale on to podľa mňa tiež zhodnotil veľmi, veľmi jasne a ja by som ho na budúce zobral tiež do štúdia. Prečo Juventus vypadá... Počúvaj, ale vážne to je dobré. Ale vážne to je dobré, kámo. Počúvaj ma. Ja bych ho zobral do studia, asi kokot. Ale vážne. Počúvaj. Hej. Prečo Juventus vypadol z Ligy majstrov? No. Odpoveď? Lebo prehrali. Jo, tak ten by ve studiu, víš, ten by, kdyby přišel na ty kamerový zkoušky, by tam řekl tohle, jest, tak tebe berem. Se tady hodíš do kolektivu. Máš DNA studia. Bože. Očkaj, tak jdem teraz na tu správu. Tam to také dlhšie rozpísané, ale ja cením, že mi to chlap napísal. Tak to chcem prečítať. Fakt to bolo také veľmi, veľmi dobré. To je prvá dlhá. Tak to je snad jasné, nie? Zničená DNA sa opravuje ťažko. Ja osobne som za to, aby kluby so zničenou DNA po Ronaldovi vytvorili novú funkciu, a to správca DNA, ktorý by skontroloval, zda by prestup daného hráče nemohlo pokaziť DNA klubu. Do Juve by si na túto pozícii najviac sedel Buffon, ale to už je na osobných preferenciách. Sami túto situáciu môžeme pozorovať na United. Sám najlepší strelec United, Wayne Rooney, říkal, že sa to celé začalo kaziť po odchodu Ronalda v roce 2009. V reálu pak mistr ničení DNA Ronaldo vylepšoval svou techniku, aby DNA neničil pri odchodu, ale již pri príchodu. Čiže sme si mohli povšimnúť v Juve a dnes si toho všímame v United, pretože nevidím jediný dôvod, proč by sa United nedažilo. Hviezdna obrana v čele s Maguirem a Jonesom, záloha s Fredom a ten útok, tí mena pred Ronaldem, ktoré to bohužiaľ odnesli. Hviezdna skvadra, Martial, James Greenwood, zlaté časy, a sem mi z toho chce brečet. Koko, správce DNA je hrozne dokonalý, ale koko, zmieli by vytvořiť novú pozíciu, že správce DNA, a ja to píči. To je dokonalý. Jak sa menuje kluk? Kluk sa volá Krištof. Zdravíme Krištofa a ceníme. Krištof by mohol byť správce DNA v jakýmkoliv klubu na svete. Prej, vyber si klub. Domluvíme ti tam, abys tam byl správce DNA.
No, kdyby měl... Ale Lukaku by asi prošel do Chelsea, jako skrz DNA by prošel, to je pravda. Mm, a tak ten, víš jak, zase co je dobrý, tak tenhle člověk by řešil čistě DNA, víš, neřešil by, jestli se hodí do toho klubu, jestli sedí, jestli platově cena, čistě jenom po stránce DNA. Víš, že máš datový analytiky, který řeší, jestli se tam hodí po stránce jako čísel. Potom máš nějakého skauta, který řeší i třeba kouká i na sociální sítě, jak se ten hráč chová a tak dále a řeší jako spíše jeho mentální stránku. No ale kde máš toho prostě člověka, který řeší DNA? Chybí, prostě tam není a chybí, jednoznačně. A stejně jako fotbal se hraje na góly, tak je tam klíčový DNA. Takže je to tak, správce DNA si myslím, že do budoucna je ve fotbale velmi hodně důležitý. Hodně důležitý post. Hodně. Moje odpoveď do hlasu lidu je troška delší, takže se neleze do ankety. Když si precízně zanalizujeme týmy podle DNA, tak ve Villarealu jsou sami Španělé, Argentinci, typičtí samba tanečníci. Oni na tom hřišti sladině tančí a to DNA funguje. U Juve je všechno špatně. Vojta pri rozehrávce musí mluvit na Brazilce, Holanďana a dva Italy. No a oni si vůbec nemůžou rozumět, oni nesou jak Guardiola, který vidí vlajku státu a umí jazyk víc než rodáci. Takže tam běhají jak splašení janci, křičí na sebe, ale nikdo nerozumí a DNA nefachá. V záloze máš tanečníky, ale mezi Kvadrátem a Arturem je Locatelli, který jim tu chemii z DNA kazí a ruší spojení. Rabiot je případ sám o sobě, jak má dlouhé vlasy, tak nič si nevidí a to se... Jak má dlouhé vlasy, tak nic neví, co je píču, ježiši. A to se hraje špatně, jo? Navíc mu nikdo nic neřekne, protože je frantík a nikomu nerozumí. V útoku to měli chlapci těžký, protože tam je zkušený DNA veterán Albiol, a Vlahovič je mladý kluk a Morata vypadá taký ako mladý kluk, tak ty skúsenosti nemají na Albiola. Navíc přijíma umiera jak ve škole. Čím víc vlasu máš, tým víc golu dáš. A to Allegri ako DNA kormidelník nemá a tým to pohřbil. Unai Good Ebening Emery má koní žijú a tomu to padá. Unai Good Ebening Emery, ty vole. Má koní živu. A tomu to tam padá. Koskos, jak se jmenuje tenhle borec? Adam. Jak? Adam. Zdravíme Adama. Kurva. Adame, zabil si to jak pán. Neuvěřitelným způsobem, ale. Ježíši, jak tohle bude šílený. To ještě tam máš něco? Čekaj. V správách asi nie, ale môžem ešte. Dáme si poslednú. No to už ne, už bych to ukončil, jestli nemáš správy. Jo, bych to, tohle bol fakt výborný úplne. To už nemáš šanci prekonať tohle. Dúfam, že ešte nenájdem niečo lepšie. Yes. Hele, tak jo. Tak ďakujem, že ste to doposlouchali až sem. Rubriku Hlas lidu samozrejme schovávame i do příště. A tak? Asi všechno, ty vole. Kurva, Hlas lidu je skvělý, ještě, že mě to minule napadlo, ty vole. To je výborné. Milujeme vás, milujeme vaše joky a milujeme, že to vidíte s námi, tento humor priblblý, hnusný. Yes. A takhle na konci je to v pohodě, protože některý lidi třeba, že je zajímá prostě jenom to fakt, jak mluvíme o fotbale, takže je dobrý to dávat takhle na konci, aby se na to mohli podívat ty lidi, kteří reálně se chtějí něco dozvědět o fotbale, tak si to můžou poslechnout a pak to můžou vypnout před Hlasem lidu. Ale naše army a takzvaný skalní kluci z DNA fotbal netradičně, tak ty čekaj právě na tyhle chvíle a čekaj na chvíle, kdy... Prostě přijde Hlas lidu. Já si myslím, že borec, který se volá, Krištof, tak on by mohl kontrolovat DNA fotbal netradičně, protože on vymyslel tu pozici. To je pravda. Ty vole. Správce DNA. Nevezmeme Krištofa do podcastu. Jenom na tu, já bych vzal Krištofa do podcastu, to spontánně teďka, a vzal bych ho na příští rozkecáno, nesmíme na to zapomenout, a vemem ho jenom na tu poslední rubriku Hlas lidu. OK, a jaká bude jeho úloha?
No bude kontrolovat naše DNA a bude jako hodnotit, jako jak jsme to zhodnotili. Jenom na závěr, no mé rozkecáno dáme sami a potom mu řeknem, že prostě se s ním domluvíme na nějaký čas a ten hlas lidu, jakože to nahrajeme třeba že na dvakrát, víš, že dáme samotný to rozkecáno a potom, že třeba dáme 10 minut pauzu, než se s ním domluvíme, než se připojí a tak, a pak dáme hlas lidu a Krištof bude hlídat naše DNA při rubrice hlas lidu. Co ty na to, kluku? Já jsem za každou blbost. To je výborný, podle mě. Píčajte. Takže tak. Takže tady vidíte v přímém přenose, přestože to vidíte ze záznamu, že se můžete dostat do různých pozic a je to naprosto spontánní, protože čím větší se kokotí, tím větší šanci máte tady bejt. Takhle bych to uzavřel. Chceš ještě něco dodat, Vilko? Co ti jeme, to byla je hrozná jezda. Správce DNA je prostě ukot. Já si Krištof. A dlhé vlasy a hřebí hřiva. Kokos, ty jo, velká paráda. Takže tak, hele, no pro dnešek je to všechno. My se s vámi, s Krištofem, vidíme příští týden. A tak, mějte se fajn. Čauko. Ahoj.